Dobré ráno, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás přivítal na čtvrtém odborném panelu projektu SIPO, systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Jsme moc rádi, že jste dnes tu s námi a naším tématem je setkat se, potkat se nad přípravou nového systému hodnocení kvality kvalifikačních a specializačních studií. Jsme moc rádi, že tu můžeme přivítat kolegy, těch z vás, kteří se účastní pilotáže nového systému hodnocení a evaluace a že tak můžete navázat na linii, která v projektu SIPO od tvůrců až po výsledný produkt existuje. A jsem rád, že jsou tu s námi kolegové, kteří ten systém pomáhají formovat a společně s vámi i to v tom dnešním setkání nastavovat. Tím dnešním cílem je se na celý systém evaluace podívat se na něj optikou jednak toho, jakým způsobem je navržen a zapracován do interního systému kvalifikačních a specializačních studií a jejich akreditace. A to bude takovou hlavní částí dopoledního programu. A v té odpolední části bychom právě společně v diskuzi a v takových pracovních workshopech pronikli do hloubky, kdy bude prostor ty věci pochopit, diskutovat, nastavovat, usazovat do toho, jak evaluaci chcete vnímat jako instituci i jako instituci, která v rámci akreditace chce kvalitně projít. Jaký program nás dnes čeká? V té dopolední části jsem moc rád, že tady budeme moc přivítat Kateřinu Dovkovou, která je z oddělení podpory pracovníků v regionálním školství a pomůže nám celé ukotvit do toho rámce, tak jak je nastaveno v rámci akreditace. Pak bychom se podívali společně s Monikou Šimonovou na celý vývoj a na celou cestu té klíčové aktivity, které je dnešní panel součástí. Jako další etapu bychom se podívali ve spolupráci se Sašou Dobrovolnou a Lubošem Liznerem na celý navržený systém, kde nám dopředstaví celý ten systém a jeho ukotvení ve fázi zprávy a celé té struktury, která nás čeká. Následně vidíte, že bychom si udělali malou přestávku a po přestávce bychom se podívali opět se Sašou Dobrovolnou a s Lubošem Liznerem na plán evaluace a zprávu z evaluace, které jsou takovými klíčovými pilíři celého procesu evaluace. Pokud zbyde čas, nahlédneme i do databáze akreditací, protože to je něco, co vás určitě zajímá. Následně bychom si udělali přestávku na oběd hodinovou a po té přestávce bych vás strašně rád pozval k workshopům, kde právě budete moct vhlédnout do hloubky, prodiskutovat věci, ukotvit si je, usadit tak, jak ten celý systém je navržený a tak, jak vám dává smysl, tak budeme moc rádi, když právě tuhle klíčovou část se potkáme a budeme ji společně řešit. Takže potud rychlý, jednoduchý vstup do dnešního programu. A já bych v tuhle chvíli poprosil, než jsem se díval, že tu je už s námi, poprosil bych Kateřinu Dovkovou k její části a o její příspěvek. Slyšíme se, můžeme se předat slovo. Děkuji moc krát. Jestli mě slyšíte. Slyšíme, děkuji. Výborně. Tak já děkuju moc za pozvání a děkuju taky za tu příležitost tady říct pár slov na úvod za nás. Já se bohužel nebudu moc zúčastnit té odpolední nejzajímavější části, ve které z důvodu nějakých dalších povinností, která se právě týká té diskuze nebo nějaké vaší zpětné vazby k tomu, co tady bude dneska prezentováno. V každém případě budu ráda potom za tu zpětnou vazbu od kolegů. Co je vlastně jako mým úkolem je vlastně říct něco k tomu, jak se na tady tu aktivitu v rámci projektu se podívá ministerstvo, respektive na ty výsledky, které v rámci této aktivity vznikají a jakými s nima máme další plány.
My jsme vlastně od začátku, když jsme s kolegy nastavovali, nebo vlastně jsme spolupracovali na realizaci té aktivity nějak velmi, velmi úzce, podle mého, a snažili jsme se úplně od začátku nastavit ty výstupy tak, aby byly pro nás co nejvíc praktické a co nejvíc využitelné. Když to vezmu úplně ze široka, tak v podstatě pravděpodobně mnozí víte, že v tuto chvíli je v Poslanecké sněmovně předložená novela zákona o pedagogických pracovnících, který mimo jiné upravuje právě podmínky pro akreditaci dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků. Ta novela přináší právě i v této oblasti poměrně zásadní změnu, přičemž ta nejzásadnější patrně je zúžení nebo zmenšení okruhu akreditovaných vzdělávacích programů DVPP, kdy my do budoucna, pokud by tedy ten návrh byl schválen a byl přijat, by jsme měli akreditovat pouze ty vzdělávací kurzy, které jsou pro nás nejdůležitější a nejzásadnější i pro ten terén, a to jsou právě kurzy, kterými lze získat kvalifikaci pedagogického pracovníka, rozšířit si ji, anebo získat nějakou specializaci k výkonu, nebo nějakou specializaci k výkonu teda té specializované činnosti ve školách. Tím, že co my si slibujeme od tohle kroku, je právě větší prostor i pro nás se zaměřit na tyto delší, intenzivnější kurzy a řekněme pracovat se vzdělávateli na tom, aby rostla i kvalita těchto kurzů. A jedním z těch nástrojů, kterými si myslíme, že je způsobilý k tomu vlastně tady toho docílit nebo tomu pomoci, je právě systém vnitřního hodnocení kvality těch vzdělávacích programů, který by vlastně měl mít každý vzdělávatel. My předpokládáme, že jako řada nebo většina vzdělávatelů nějaký způsob hodnocení nebo vyhodnocování kvality nebo přínosu těch kurzů mají. Předpokládám, že je nutné, aby toto jste dělali i s ohledem na přínosnost těch kurzů, na jejich rentabilitu, na přínos jejich pro ty účastníky a podobně. Takže si nemyslíme, že přinášíme něco nového, nicméně tím záměrem je, aby se vlastně ta evaluace stala něčím, co je esenciální, co je nezbytné pro to, aby takové kurzy mohly vlastně být i z naší strany akreditovány. To znamená, že vlastně ten návrh zákona již obsahuje požadavek na to, že žadatelé o akreditaci budou předkládat jednak nastavení toho systému vnitřního hodnocení kvality, což vlastně je nějaký ten plán toho vyhodnocení, a potom vlastně po realizaci, ve chvíli, kdyby žádali o novou akreditaci nebo prodloužení těchto kurzů, tak i vlastně předkládat nějaké vyhodnocení nebo nějaký závěr právě tady z tohoto hodnocení. Zároveň vlastně tady i ty materiály, které vznikají v rámci SIPA, jsou pro nás nebo představují pro nás prostředek, který my vlastně můžeme nabídnout těm vzdělavatelům jako takový, řekněme, minimální standard, minimální vstup, nějaký návod k tomu, jak třeba tady k nastavení toho systému vnitřního hodnocení kvality přistoupit. Budou tyto materiály k dispozici k využití, ale zároveň vlastně neříkáme, že to je závazné, spíš samozřejmě každý vzdělavatel si může nastavit to hodnocení, tu evaluaci samostatně, nicméně jako říkáme, že vlastně ty výstupy, které nabízí SIPO, které my vlastně bychom, řekněme, dali k dispozici jako ministerstvo, představují nějaký minimální standard v tom smyslu, že pokud budou žadatelé využívat tyto materiály, tak by měli vlastně odpovídat tomu, jak my bychom si představovali, že by alespoň tyto vstupy nebo tyto podklady pro tu akreditaci měly vypadat.
Zároveň vlastně, a to nejspíš budou kolegové představovat, paralelně s těmi podklady pro vzdělavatele vznikaly i metodiky a školení pro hodnotitele těch projektů. To znamená, že vlastně my se připravujeme i z té druhé stránky na to, že by členové akreditační komise a i vlastně úředníci ministerstva měli, nebo rozšířil by se jim ten rozsah těch podkladů, na základě kterých oni by vlastně akreditovali, nebo my bychom vlastně akreditovali. To znamená, že je v tom nenecháme, tak říkajíc, plavat, ale jako pomáháme jim se připravit na to, že tyto materiály budou posuzovat, říkáme jim, jak se k tomu mají přistupovat a poměrně široce je na to připravujeme, což si myslím, že kolegové potom budou taky zmiňovat. To znamená, že jak říkám, předpokládám, že většina z vás už nějaké takové postupy ve své organizaci nastavené mají. My to nějakým způsobem chceme formalizovat a chceme, jako slibujeme si od toho i zvýšení vlastně kvality těch poskytovaných programů, pokud vlastně nastavíme jako jasné, jakým způsobem my bychom byli rádi, aby i vy jste o tom přemýšleli, jak vlastně ve všech těch fázích při tom nastavování, při té realizaci těch programů a potom i při tom vlastně vyhodnocení. Zároveň bych jenom chtěla zdůraznit, že i ve chvíli, kdy vlastně my bychom po vás požadovali vlastně nějaké to vyhodnocení vlastně z té evaluace těch vzdělávacích programů, tak z naší strany to není za účelem nějaké penalizace. My bychom chtěli, aby to mělo opravdu přínos jak pro vás, pro nějaké další zdokonalování práce na těch programech, tak i třeba pro nás, protože si myslíme, že jako pro nás je hlavně důležité ověřit, že tu evaluaci ty vzdělávací instituce realizují, že se vlastně, tak říkajíc, poučují z těch třeba zpětných vazeb účastníků nebo při realizaci toho kurzu. A zároveň je to třeba i zpětná vazba pro nás, že třeba ty vzdělávací programy nejsou ideálně nastaveny, co se týče našich standardů a můžeme vlastně nějakým způsobem z těch podnětů, které tímhle tím způsobem se k nám dostanou, je revidovat nebo nějakým způsobem vlastně s nimi pracovat. To znamená, že si myslím, že by to mělo mít přínos vlastně pro všechny zapojené, a to znamená i pro ministerstvo, i pro realizátory toho vzdělávání a potom vlastně i pro účastníky a úplně v konečném důsledku i pro ty žáky, které budou přicházet vzdělávat lépe připravení pedagogové. Takže tohle řekněme za mě. Já teda ještě jednou poděkuju kolegům za tu jejich práci, děkuji za to pozvání a určitě budu ráda i za vaši zpětnou vazbu potom k těm podkladům, které vznikají a to, což je taky vlastně důležité říct, ve velmi širokém, dle mého, na široké platformě se zapojením právě i vzdělavatelů. To znamená, že za velké reflexe toho, těch vašich potřeb nebo těch vašich vnosů, což si myslím, že je taky důležité, vlastně, že se daří dosahovat nějakého konsenzu na široké bázi toho, jak by vlastně tady takové hodnocení mělo vypadat. Což si myslím, že potom výrazným způsobem vlastně zvyšuje kvalitu těch výstupů a jejich využitelnost, jak pro vás, tak vlastně pro širokou řadu těch vzdělavatelů, kteří DVPP poskytují. Tak ještě jednou moc děkuji. Já teď nějak i v rámci dopoledne budu se těch prezentací účastnit, takže případně můžu reagovat, pokud by byly nějaké dotazy i třeba v nějakém ohledu, které bych mohla zodpovědět já a přeji teda příjemný tady dnešní den. Děkuji. Děkujeme mnohokrát, děkuji Kateřině Duvkové a děkuji za tu nabídku, protože rádi bychom tohoto prostoru ještě hned po vašem příspěvku využili k tomu, aby účastníci mohli položit nějaký dotaz. Já jsem z vašich slov cítil hodně akcentovaný význam evaluace a v podstatě potrženou práci s evaluací, to znamená, co s těmi výsledky evaluace uděláme, jaké budou následné kroky. Což je opravdu něco, co posouvá tu formální stránku možná, se kterou se dnes často potkáváme. Tak ještě jednou děkuji za váš příspěvek a pokročíme dále v programu. Já bych teď poprosil Moniku Šimonovou, která je manažerka celé aktivity
klíčové aktivity projektu SIPO, která organizuje i dnešní panel a která nám teď přiblíží cestu, kudy putovala klíčová aktivita od toho prvopočátku až po dnešní den. Aspoň tak se na to dívám svojí optikou a jsem samozřejmě zvědav, jak to uchopí ona. Moniko, máte slovo. Děkuji, pane Janato. Dobrý den, vážení kolegové. Já vás vítám na našem odborném panelu a je mi opravdu ctí se s vámi dnes při této příležitosti potkat. Ráda bych vám v několika následujících málo minutách popsala rámec, ve kterém vznikl systém hodnocení kvality kvalifikačních a specializačních studií, který je vlastně ústředním tématem dnešního odborného panelu. Systém hodnocení byl vytvořen v rámci klíčové aktivity KA05 projektu SIPO, což je zkratka pro systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů a realizátorem tohoto projektu je Národní pedagogický institut. Co je naším cílem? Cílem je vytvořit a především pilotně vyzkoušet model hodnocení kvality kvalifikačních a specializačních studií, a to jak na úrovni ministerstva školství, respektive akreditační komise, tak především na úrovni vzdělávacích institucí, tedy nás jako poskytovatelů studií. Co je vlastně naším rámcem, v rámci kterého se my pohybujeme? Především je to již zmíněná od paní Duvkové novela zákona o pedagogických pracovnicích, která navrhuje zrušení akreditace průběžného DVPP, nicméně akreditace kvalifikačních a specializačních studií zůstává s ohledem na důležitost typu tohoto programu, těchto vzdělávacích programů. Dalším naším rámcem jsou personální, časové a finanční možnosti ministerstva školství, především akreditační komise. A dalším důležitým podnětem do našeho rámce, dalším důležitým střípkem je takový úkol, a to sledovat dopady vzdělávání, tedy to, jaký vliv námi poskytovaná studia mají na práci pedagogů. Cílem připravované koncepce je zvýšení kvality realizace, tedy průběhu samotných studií a také směřování nás jako poskytovatelů těchto studií, provádění smysluplné evaluace a přemýšlení o kvalitě. Myslím tím o kvalitě, jaké v rámci které jsou studia poskytována a realizována. Mluvíme hodně o slovu kvalita a co tím slovem vlastně myslíme. Znakem kvality chápeme systematicky prováděnou a užitečnou evaluaci. Kvalitou, teda v té vytvořené námi vytvořené koncepci, nevnímáme prioritně jako přesný standard nebo výčet kritérií popisující kvalitu lektorů, kvalitu studijních materiálů, kvalitu samotných vzdělávacích programů. Neboť by takový postup byl pro nás jako poskytovatele studií příliš direktivní a svazující. S tvůrčím týmem tohoto systému jsme si velmi dobře uvědomovali různorodost poskytovatelů studií. Ať už se jedná o typ institucí, jejich prostředí, velikost institucí, ale i množství poskytovaného DVPP, ale také to, že každá instituce vnímá úroveň evaluace a má ji nastavenou současně v různé kvalitě a v různé úrovni. Z tohoto důvodu jsme ten náš systém postavili na provádění systematické a užitečné evaluace studií. Co má být tedy vytvořeno v rámci naší klíčové aktivity? Má být vytvořena celková koncepce hodnocení studií, metodická příručka a vzdělávací program pro nás jako vzdělávatele a poskytovatele těchto studií, metodická příručka a vzdělávací program pro hodnotitele, tedy pro akreditační komisi ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, a taktéž máme za úkol odpilotovat celou koncepci. Poprosím další slide. Kde jsme nyní? Máme již vytvořený koncept, máme vytvořené metodické příručky a vzdělávací programy a aktuálně od srpna pilotujeme celou koncepci, pilotujeme metodiky a vzdělávací programy, a to ve třech úrovních, na úrovni vzdělávacích institucí, kde celou koncepci pilotujeme za pomoci nebo za velkou tvůrčí činnost 17 zapojených vzdělávacích institucí. Pilotujeme ji také na úrovni rolí hodnotitelů a supervizorů, což jsou role, které patří ministerstvu školství, tedy akreditační komisi. Zároveň jsme před pár dny zahájili tvorbu konkrétních evaluačních nástrojů, které budou přílohou a takovou doufám, že důležitou inspiraci pro vzdělávací instituce a budou přiloženy k našim metodickým příručkám. Poprosím další slide.
co nás tady čeká, co máme před sebou. Musíme dokončit zmíněnou pilotáž. Aktuálně dokončujeme pilotáž hodnotitelů, tedy členů akreditační komise, jejich hodnotitelského postupu. A čeká nás také pilotáž supervizorského modulu, což je taky jeden střípek toho zmíněného hodnocení. Následně vyhodnotíme získané podněty z pilotáže, dokončíme už zmíněnou tvorbu evaluačních nástrojů pro vybraná studia. Následně nás bude čekat po prosinci, tedy za měsíc zhruba, úprava nastavené koncepce a všech metodických materiálů. Rádi bychom také ještě uspořádali závěrečný odborný panel, kam bychom rádi pozvali už širší plénum vzdělávacích institucí, která poskytují studia. A takovým velkým závěrem je duben roku 2023, kdy mají být všechny zmíněné materiály vytvořené. Vážení kolegové, z mého slova je to nyní vše. Ráda jsem vás provedla jenom takovým obecným vstupem toho, co je zatím uděláno, kde jsme nyní a co nás ještě v klíčové aktivitě tohoto projektu čeká. A předávám slovo zpět panu Janatovi. Děkuju. Děkuji mnohokrát, děkuji Monice Šimonové za představení cesty, kudy putovala klíčová aktivita, odkud až kam a samozřejmě také, co jí ještě čeká, co je ještě před ní. A my se nyní podíváme na navržený systém evaluace kvalifikačních a specializačních studií. Poprosím o příspěvek Sašu Dobrovolnou a Luboše Liznera, kteří se budou doplňovat a různě prolínat v tom celém čase, který mají k dispozici. A jejich příspěvky budou směřovat jednak evaluaci a jejímu směřování ke kvalitě jako určitou součást současného trendu a vizí ve vzdělávání. Podíváme se na fáze evaluace, její dopady a samozřejmě podíváme se na kritéria evaluace a indikátory. A poprosím teď pravděpodobně Sašu Dobrovolnou, která bude začínat o její vstup. Tak dobrý den, vážené dámy a pánové. Já bych na začátku jenom chtěla vysvětlit, kdo vlastně jsem, protože bez toho by vlastně moje řeč vyzněla jenom jako takové plané hovoření. Já se pohybuju 25 let ve vzdělávání dospělých a vlastně cítím se být vždy chvilku více lektorkou a vždy chvilku více vzdělavatelkou. Já jsem byla požádána od kolegů, abych vlastně tady dneska promluvila o tom, co pro mě konkrétně evaluace znamená a proč si myslím, že by pro nás pro všechny mohla být užitečná. Je mi jasné, že to je téma takové velmi ošemetné, protože když školím evaluaci i pro pedagogy, tak vím, že ty reakce, se kterými se setkávám, jsou velmi různorodé a velmi často jsou i velmi negativní. Hodně často slýchávám, proč pro Boha nové slovo, proč si pro Boha jako nevystačíme se slovem hodnocení. A já jsem si na začátek toho svého vystoupení zvolila a našla tady citát od zakladatele individuální psychologie Alfreda Adlera, který říká, důvěřujte pouze změnám, život se děje na základě událostí, ne slov, důvěřujte změnám. A nás všechny vzdělávatele teďka čeká velmi významná změna. Paní Duvková i paní Šimonová už trošku popsali, v čem ta změna vlastně má spočívat a v průběhu celého toho dne. My se budeme snažit vámi se všemi kolegy co nejpodrobněji vysvětlit, tak abyste odcházeli uspokojeni po té stránce informační, ale aby se vám taky dostalo odpovědi na otázky, které ve vás třeba vzbuzují nějaké emoce, protože vždycky zavádění každé novinky je spojeno s různými reakcemi, často rozdílnými. Vždycky každá novinka budí nějaké emoce a ty emoce se u nás mohou individuálně lišit, protože každý z nás máme nějaké jiné zkušenosti se změnami. Pro někoho je změna velmi pozitivní a někdo si říká, pane Bože, co mám zase měnit, už tolik toho v tom měnící se světě se mění, kde najdu nějaké jistoty. A v neposlední řadě ta obava ze změny hodně může pramenit z toho, že se jako lidé zcela přirozeně obáváme selhání, protože každá změna může přinášet taky nějaké nové nároky na naši práci.
Ta změna, která nás jako vzdělavatele čeká, je velká, ale my vlastně věříme, celý řešitelský tým, že to její přijetí vlastně v konečném důsledku bude pozitivní a že to všechno proběhne hladce. Těch důvodů, proč si to myslím, je více, ale uvedla bych vlastně takové dva hlavní, které já osobně ze svého pohledu vzdělavatele považuji za nejdůležitější. Jednak ta změna velmi přirozeně reaguje na všechno, co se momentálně v celém vzdělávání děje. Mám tím na mysli zejména kvality a nějaké tendence rozvoje, které přináší strategie 2030, která ovlivňuje i naši práci. A potom tím druhým důvodem je zavádění formativního hodnocení ve školách, kde právě jednou z důležitých strategií formativního hodnocení je hledání takzvaných důkazů o učení. A hledání důkazů o učení neznamená nic jiného, než že učitelé sledují, co konkrétně se žáci naučili, jak podle čeho to poznají a jak vlastně více navýší ty dopady učení, které jejíž by byli oni spouštěčem. Tak vlastně to je velmi podobné i u nás vzdělavatelů. Jedním z důvodů právě, proč bychom měli provádět evaluaci, je, abychom viděli, jaký dopad má naše práce, i když samozřejmě je to podobné, nebo není to úplně stejné s učiteli, protože u nás rozhodují taky o těch dopadech nejenom my sami z naší práce, ale taky potom další lidé jako lektoři a účastníci samotní. Tím druhým důvodem, proč si myslíme, že ta změna by mohla být přijata pozitivně, je fakt, že když se vždycky setkám se vzdělavateli, tak a bavíme se o tom, co nám zabere nejvíc času a co děláme nejméně rádi, tak většinou všichni vlastně mluví o tom, že jsou to právě akreditace. A věříme, že když vlastně ubydou právě akreditace toho průběžného kratšího vzdělávání, takže nám zbyde více času na takovou koncepčnější, propracovanější a více metodickou činnost. Ten systém, který vám dneska bude představen, tak přináší významné změny právě do systému akreditací. Paní Duvková už tady o tom mluvila, že věříme, že se nám zmenší práce tím, že budou akreditovány pouze vzdělávací akce typu studií, ale na druhé straně po nás po vzdělavatelích se bude vyžadovat dokladování evaluace akreditovaných programů typu studia. Paní Duvková taky mluvila o tom, že věříme, že každý z nás vzdělavatelů nějakou evaluaci dělá, ale na druhou stranu my jsme měli možnost v průběhu toho pilotního ověřování celého toho systému, kterého se účastnilo 40 vzdělavatelů z řad vás různých vzdělávacích institucí, tak jsme viděli, že je to opravdu pravda, že všichni nějakým způsobem o evaluaci přemýšlíme, nějakým způsobem ji děláme, ale ta úroveň a těch rozsah těch evaluačních procesů je v každé organizaci velmi jiný. A vlastně ten navržený systém, ta navržená metodika má směřovat k tomu, aby tam zůstala vždycky ta hlavní esence právě toho té kvality a abychom vlastně si ušetřili i tu práci tím, že dostaneme nějakou metodickou podporu. Systém, který jsme v rámci projektu SIPO vytvořili, vychází jednak z možných podmínek, protože my sami jsme vzdělavatelé a vlastně ten systém, když jsme ho vytvářeli, tak jsme hodně diskutovali se vzdělavateli nejrůznějších typů. Byly mezi nimi malé vzdělávačky, byly mezi nimi univerzity, takže věříme, že to, co vlastně jsme vytvořili, tak bude využitelné plošně v největší možné míře pro vás, pro všechny. A věříme taky, že ten systém, který jsme nastavili, je logický a intuitivní. Ovšem obávám se, že si to myslí i Microsoft a Google, takže úplně si jistí, jako samozřejmě nejsme a i proto je dnešní odborný panel, abyste měli příležitost se na spoustu věcí zeptat. My věříme, že ten systém taky není užitečný jenom proto, abyste získali akreditaci, ale také proto, aby ta vaše práce byla efektivní a smysluplná, což nám všem potom přináší větší radost.
Když jsem se na jaře bavila s jednou kolegyní právě z vzdělavatelů o chystaných změnách, tak mi říkala, no jo, to bude zase nějaký formalismus a něco uděláme, aby se vlk nažral a koza zůstala celá. Nějak se to vždycky splichtí, nějak tam jako něco napíšem. A já jsem si vlastně uvědomila, že to je taky možnost. Nicméně my věříme, že je to možnost pouze pro menšinu z vás, že ji bude volit co nejméně lidí, protože věříme, že práce, která je pro nás tvůrčí výzvou, tak nám přináší radost a je nejlepší prevenci syndromu vyhoření, ke kterému mnozí nemáme blízko, protože teďka je zrovna takový čas, kdy těch vzdělávacích akcí je nakumulovaných spoustu. Pan Janata mluvil o tom na začátku, že ten nastavený systém evaluace je důležitý proto, aby jsme mohli projít akreditací, ale my věříme a chceme, aby ta změna vlastně nesměřovala pouze k tomu důležitému, nicméně pro nás formálnímu kroku, ale aby směřovala k větší kvalitě práce, která vám pak může přinášet větší radost a vlastně ten užitek pro nás, pro všechny. Tak jak paní Dufková zmiňovala, tak je pro nás důležité, aby ta kvalita naší práce se propsala až k žákům. Je to sice hrozně obtížné sledovat. Myslím si, že kdybychom tady měli lidi, kteří se zabývají pedagogickým výzkumem, tak nám řeknou, že je téměř nemožné tady ten přímý dopad nějak naší práce zjistit, ale my pevně věříme, že když každý z nás tu práci bude dělat kvalitně, takže ty výsledky potom uvidíme. My taky věříme, že ty informace, které dneska uslyšíte, tak vám pomohou porozumět tomu, jaká změna nás všechny vlastně čeká, ale také bychom byli rádi, abyste našli inspiraci, která může obohatit vaši práci tak, aby vás těšila. Já bych vám ráda v souvislosti s přemýšlením o evaluaci přečetla svůj oblíbený příběh. Já jsem myslela, že původně ho číst nebudu, ale kolegové, kteří ho už slyšeli, tak říkají, rozhodně je třeba. A je to vlastně příběh, na který já si vždycky vzpomenu, když přemýšlím, jestli ta práce, kterou dělám, tak jestli je ta opravdu ta důležitá, to, co dělám, anebo jestli to, že se cítím momentálně unavená, nějak souvisí s tím, že jsem se odchýlila od toho, co mám dělat. Takže kratinký příběh z knížky Niterní leadership. Dva muži stavěli na kraji města cihlovou zeď. K jednomu z nich přistoupil neznámý člověk a zeptal se. Co to tu děláte, příteli? Zedník odpověděl nabručeným tónem. Pokládám cihly. Zavrčel a pokračoval v práci. Cizinec, kterého stále zajímalo, co vlastně dělají, přistoupil k druhému muži. Tak tedy pokládáte cihly, ano? Zeptal se. Zedník k němu vzhlédl s poněkud překvapeným výrazem. Já ne, pane, odpověděl s úsměvem a otočil oči k obloze. Já stavím katedrálu. A my tedy celý řešitelský tým pevně věříme, že ty informace, které dnes uslyšíte, tak vám pomohou porozumět tomu, jaká změna nás čeká. A moc stojíme o to, aby jsme zjistili, co si o té změně myslíte. Takže já sama za sebe, i protože jsem moderátorkou jedné z těch skupin diskuzních odpoledních, tak vás moc zvu na ty odpolední workshopy, protože jedině tam je možné zjistit, co si o tom myslíte, jak byste to potřebovali, co byste případně potřebovali změnit. A taky věříme, že tam budete mít příležitost celý ten systém navržený okomentovat a říct si k němu svoje připomínky, případně i vyjádřit nějaké obavy z nějakých částí, které vám buď nejsou jasné, anebo se obáváte, že byste je nezvládli. Takže přeju nám všem pohodový den se spoustou inspirací a taky porozumění věcem, které dávají naší práci smysl. Děkuji mnohokrát, Saše Dobrovolné, a věřím, že teď je připravený Luboš Listner se svým příspěvkem a já se moc těším na kombinaci Luboše Listnera a Saše Dobrovolné v té následné části. Děkuji mnohokrát. Já děkuji za předání slova a děkuji Saše tak za její slova. My se dneska budeme tady zabývat tím, jak postavit katedrálu užitečné evaluace vzdělávacích programů. A taky hlavně hodně s využitím toho, co už děláte a co umíte.
a jak to dáme prostě do nějakého toho systému. Případně přidáme ještě nějaké vychytávky. A než začneme se Sašou představovat ty jednotlivé fáze, k tomu se dostaneme, máme na to docela dost času, tak jenom shrnu vlastně tu zakázku. Zakázku pro náš tým, zakázku pro projekt SIPO. Ta zakázka je v podstatě tedy pomoci vzdělávacím institucím stavět katedrály toho té vnitřní evaluace vzdělávacích programů, protože ministerstvo zkrátka jako prioritu, a to budu trošku papouškovat paní Rufkovou, ale zcela rád, protože ministerstvo zkrátka považuje za nejdůležitější a nejzásadnější programy typu studia, které budou akreditovány, ostatní ne. A chtějí se na ně více zaměřit, a jak paní Rufková řekla, a to je důležité, ve spolupráci se vzdělavateli. A to je to, co už vlastně předurčuje, jakým způsobem se na to jde. Že se na to nejde tím externím hodnocením, kdy si někdo jde sednout do vzdělávání, ale především, nejenom tím, především právě tím systémem vnitřního hodnocení těch studií, protože evaluace je to, co je esenciální pro kvalitu těch programů. A jak už zmínila taky Monika Šimonová, tak ta kvalita není ani tak to, co vyjde v té evaluaci. Jako třeba jestli tenhle lektor byl OK, druhý trochu horší třeba, nebo jestli jak byli spokojeni účastníci z chlebíčky, anebo s tím, co se dozvěděli. Ale tu kvalitu tvoří to, co se s těmi výsledky té evaluace potom dělá. To znamená ten užitek a ta přínosnost. No. A je několik cest, jak to podpořit. Ta jedna cesta je samozřejmě takové to vyžadování. A to je ten plán evaluace a zpráva z evaluace, která bude vyžadována při akreditaci. A tomu se budeme taky věnovat. A ty další cesty nejsou vyžadování, ale podpora, právě aby to nebylo jenom pro tu akreditaci. A tu podporu naleznete v metodice SIPO, ale také nejenom, také ve vzdělávacích programech. A vlastně ten dnešní odborný panel je tak trochu také vzdělávací program transformovaný tady do jednoho dne nebo půl dne možná. My jsme tolik úvod k té zakázce, kterou máme, a my jsme přemýšleli v týmu, jak vlastně tu podporu, jak podporu při stavění katedrály pojmout. A hledali jsme nějaký model, který je vyzkoušený i mezinárodně prověřený, abychom na to zkrátka tu naší podporu nasadili. A možná, že vám říká něco jméno Kirkpatrick. To je člověk, který vymyslel nebo zavedl model 4 úrovní hodnocení efektivity profesního vzdělávání dospělých. Když ten název vezmu pospátku, tak vlastně zaměřil se na dospělé, na jejich vzdělávání k profesi, zaměřil se na efektivitu toho vzdělávání, definoval tam nějaké úrovně a ty úrovně byly 4. A konkrétně ten Kirkpatrick si všímá, a to už se trošku propojujeme s tím dalším vzděláváním pedagogů, protože to je úplně stejné. Tak ta první úroveň, to je ta reakce účastníků. Jak reagují nejenom na chlebíčky, ale třeba i na to, jestli tam bylo teplo nebo zima, protože to taky hodně samozřejmě, na tom taky hodně záleží, na té spokojenosti s těmito záležitostmi. A jak třeba k ním přistupovali lektoři, jak ten program byl zorganizovaný. Jestli to někde bylo tuhé, nebo to plynulo. Takže ty první reakce účastníků, to je první úroveň. Další úroveň, které si Kirkpatrick všímal, tak to už bylo to učení. To znamená, co ti účastníci si odnesli v hlavě nebo v rukou podle toho, jak to vzdělávání bylo zaměřeno. Asi všichni víme, že tohle nestačí pro nějaký profesní posun člověka,
pokud to zkrátka z hlavy, z úst nepřejde do svalů a něco se nezačne dělat, tak to vzdělávání je dobré duševní cvičení. Takže ta třetí úroveň podle Kirkpatricka je chování. Mohli bychom říct, co tedy ten učitel skutečně uplatňuje ve výuce. Ale u něj to nebyl jenom učitel, u něj to byl třeba i ten odborný mistr nebo účetní a tak dále. Takže to je to chování. No a čtvrtá úroveň, ta nejtěžší, u Kirkpatricka, pak se dostaneme k tomu našemu modelu. Čtvrtá úroveň je, k čemu to vedlo. Když tedy já, třeba jako učitel, jsem se začal nějak jinak chovat ve třídě, začal jsem používat nějaké jiné metody, tak jaký to mělo dopad na ty žáky. Nebo když já, jako nějaký manažer ve firmě na mobilní telefony, jsem začal uplatňovat nějaké jiné přístupy k zaměstnancům nebo třeba k hodnocení zaměstnanců, tak jak se to projevilo potom na prodeji třeba až těch telefonů. Takže to je čtvrtá úroveň a to jsou výsledky. A to se měří samozřejmě strašně těžce. A my jsme si říkali, tenhle model nemůžeme přejmout úplně. Musíme to nějak modifikovat na oblast vzdělávání. A ještě pro vzdělávací instituce, protože vzdělávací instituce dohlédnou samozřejmě jenom někam. Ten proces u nich končí. Takže ten náš model, od kterého jsme se odpíchli, je to vlastně takový příběh. Je to příběh vzdělávacího programu, kdy je nějaké období před ním, je nějaké období v průběhu vzdělávacího programu, je nějaké období na konci vzdělávacího programu a něco se taky děje po něm. A my jsme si řekli, že to bude docela srozumitelné pro ty vzdělávací instituce, když na každou tu fázi, a už je vidíte sdílené před vámi, zkrátka napasujeme ty evaluační činnosti nebo tu podporu při stavění té čtyřpatrové katedrály, by se dalo říct tady, možná akorát, že jsou to patra na ležat, to teď zrovna. A my teď se Sašou, aby bylo dobře i hlasy jasné, oddělení těch jednotlivých fází, vám je představíme. Tak Sašo, je na tobě první fáze. Tak milí kolegové a kolegyně, před vámi je teďka vlastně takový náčrtek toho, jak jsme se snažili pro vás co nejvíce zjednodušit, nebo možná ani ne zjednodušit, ale nějakým způsobem srozumitelně ukázat, jak o evaluaci a jejich jednotlivých fázích, jak o nich uvažujeme. Vidíte tady vlastně ty jednotlivé čtyři fáze a já mám začít tou první fází. A to je fáze zahájení vzdělávacího programu. Tady tahle fáze vlastně ani není čistou autoevaluací, ale spíš se jedná o zjišťování vzdělávacích potřeb prostřednictvím některých evaluačních nástrojů. A o tom, jaké nástroje to jsou, tak o tom se můžete potom dočíst v metodice, nebo případně o tom budeme mluvit ještě dále. Účelem tady téhle fáze je taky, abychom přizpůsobili, pokud je to možné legislativně, nebo pokud je to možné i vzhledem k tomu standardu, kterým se řídíme při přípravě vzdělávacích programů, tak abychom ho přizpůsobili vzdělávací skupině, která přichází, abychom mohli upravit například čas, kdy budeme to dané vzdělávání realizovat, a taky, abychom mohli případně informovat lektory o tom, jaká je aktuální úroveň znalostí, jaká je aktuální úroveň dovedností a co vlastně, pro co si ti účastníci přichází. Tady tahle fáze je taky důležitá z toho důvodu, že pokud vlastně získáme užitečné informace od účastníků, tak tady tyhle informace potom můžeme využít na konci nebo v průběhu té evaluace k porovnání toho,
co účastníci opravdu získali, takže vlastně toto je přesně, to jsou ta vstupní data pro to, abychom mohli sledovat důkazy o učení. Luboši, dvojka. Děkuju. A teď už účastníci přicházejí do vzdělávací instituce. Jsme ve fázi v průběhu vzdělávacího programu. A je to prostě tak, že třeba já jako ředitel základní umělecké školy, já jsem se vám vlastně nepředstavil, takže jsem ředitel základní umělecké školy a přijdou za mnou třeba učitelé, že chtějí na nějaký vzdělávací program, anebo se dohodneme, že tento školní rok se zabýváme něčím a učitelé se pak hlásí na ty vzdělávací programy, nebo je přihlásíme. A tohle je ten moment, kdy oni tam skutečně přijdou. A já se ještě zastavím u té fáze předchozí jenom tím, že máme od vzdělávacích institucí takovou zpětnou vazbu, že někdy ty činnosti zjišťující, jak říkala Saša, co oni umí, přesouvají třeba nebo je realizují na tom úplném začátku, když přijdou. Třeba jsou to nějaké ty vstupní testy nebo vstupní dotazníky. Takže tím jsem trošku zasáhl, Saši. Možná, Luboši, já ti doplním. My jsme zrovna včera diskutovali s Martou Břehovskou ohledně jedné zprávy. Já třeba z pozice lektora jsem si říkala, když vlastně se ty informace dozvím až úplně na začátku toho semináře, tak je to vlastně pro mě jako velmi nepříjemná situace, jo? Že si myslím, že pokud ta fáze před zahájením vzdělávací akce bude opravdu realizována s dostatečným časovým předstihem. A přiznám se, že teda jako pro lektorku to pro mě dostatečný časový předstih pro mě není týden, ale nejlépe prostě aspoň měsíc, tak já mohu spoustu věcí ovlivnit. Jo? Ta reakce kolegů vzdělavatelů v rámci pilotního vzdělávání bylo, ale když ten lektor nemůže nic ovlivnit, když vždyť má daný prostě nějaký standard. Ano, na jednu stranu se řídíme standardem, ale na druhou stranu já vlastně se mohu připravit i na ty připomínky, proč vlastně se nebudeme bavit o těch tématech, které ti účastníci požadují. A mohu taky najít nějaké doplňkové zdroje, které těm účastníkům mohu nabídnout, pokud se tomu tématu, které oni přesně chtějí, nemohu věnovat v průběhu toho vzdělávacího programu. Takže pro mě ta fáze před zahájením vzdělávacího programu je nesmírně důležitá, protože vlastně se tím vyvaruju fakt řady nějakých jako nepříjemných záležitostí. A vlastně já se jako lektor vůbec jako neumím představit, že bych přijela na nějaký 4-8 hodinový vlastně jakkoliv dlouhý program a nevěděla nic o té vzdělávací skupině. Takže buď si to zjišťuju sama, anebo ve spolupráci právě s tou pořádající organizací a je to pro mě jako lektora jako velmi, velmi důležité. Bez vadíky. A náš vzkaz teda vlastně i na základě toho, co třeba teď podotkla Saša, kterým se můžeme teďka vyslat do pléna. Pokud něco takového třeba už zařazujete, nějaké vstupní dotazníky, vstupní testy na první hodině, pokuste se to přesunout do období před zahájením vzdělávacího programu, protože jedině tak vlastně můžete dosáhnout toho cíle té fáze přizpůsobení vzdělávacího programu studijní skupině. Jo, OK, díky Sašo za doplnění a teď už jdu tedy do toho druhého patra nebo druhého pokoje možná v tom příběhu vzdělávacího programu, respektive evaluace vzdělávacího programu a to je průběh. Ta fáze toho průběhu, ta může být různě dlouhá. Samozřejmě nemám teď na mysli vzdělávací program 4-hodinový, protože nebo i 20-hodinový, tím se teďka nezabýváme, protože ta evaluace bude se týkat, když tak řeknu povinně, nebo, to je strašné slovo, ale víte asi, jak to myslíme, z hlediska toho, co jsme říkali před chvílí, ta se bude týkat právě těch studií. Takže zřejmě ten průběh bude
bude skoro celý školní rok nebo minimálně pololetí u těch kratších vzdělávacích programů typu studium. A máme i vzdělávací programy typu studium, které jsou třeba dvouleté, což se bude hodně týkat asi fakult vzdělávající učitele, které zároveň poskytují to další vzdělávání. No a o co jde v této fázi? Ta fáze v průběhu vzdělávacího programu, to je vlastně taková ta okamžitá zpětná vazba ke vzdělávání. A účelem je získat takové ty rychlé informace pro průběžné korekce. To znamená, když budu trochu konkrétnější, to, co můžeme přizpůsobit hned při tom vzdělávacím programu. To může být i třeba posunutý začátek, když to tak řeknu. A nebo zjistíme, tady ta skupina, to jsou většinou ředitelé třeba základních uměleckých škol, abych si přihřál polívčičku. Napříště si připravíme nějaké příklady z tohoto prostředí. Například. Ta fáze v průběhu vzdělávacího programu, respektive ty činnosti autoevaluační, navrhujeme, aby byly zaměřeny tedy na ty podmínky pro učení účastníků. To je asi to, o čem jsem hovořil teď, ale už tam i můžeme sledovat nějaké dopady do praxe, zejména u těch dalších vzdělávacích programů, jak se jim daří třeba ty jednotlivé záležitosti propisovat do své aktuální praxe a jak se třeba posouvají ve svých kompetencích vzhledem třeba k nějakému tomu pretestu nebo zjišťovacímu dotazníku. Takže to je fáze v průběhu vzdělávacího programu. Myslíme si, že tyto činnosti jsou v současné době asi nejvíc pokryty ve vzdělávacích institucích. Hodně to vzdělávací instituce dělají, i když možná, že Saša bude mluvit o velkém pokrytí v další fázi na konci vzdělávacího programu. Nechme se překvapit a já jí předávám slovo. Já souhlasím s tím, že dělat evaluaci v průběhu vzdělávacího programu je asi mnohem častější. Co jsme ale zjistili na pilotáži, tak velmi často my jako vzdělavatelé vlastně směřujeme tu evaluaci zejména k té své práci. K té své práci organizační, koordinační, k nějakému materiálně technickému zabezpečení a vlastně to, co by mělo být tou přidanou hodnotou námi navrženého systému evaluace je, aby se zjišťovaly nejenom tyto bezesporu důležité věci pro vzdělávání, ale taky, aby se zjišťoval právě ten dopad, jo? Tak jak se o tom Luboši vlastně mluvilo. A to, co rozhodně se často dělá, nebo to, co je takovou už nedílnou součástí práce vzdělávatelů, tak je právě evaluace na konci vzdělávacího programu. Takže vlastně odchází účastník nebo je na konci vzdělávacího programu a my jako vzdělávatelé vlastně máme příležitost získat velmi důležité informace o své práci. Já se možná teďka trošku vrátím na začátek, vrátím se k úplnému začátku našeho pilotního vzdělávacího programu, kdy my jsme se ptali vzdělavatelů, k čemu vlastně by měla být evaluace dobrá. Velmi často tam bylo uváděno, nebo padaly tam takové věci jako zvýšení kvality mé práce, lepší PR naší organizace, větší tržby, když budeme úspěšní, budeme dělat kvalitní vzdělávací programy. A vlastně ta fáze na konci vzdělávacího programu má právě pro toto velký potenciál, protože tam můžeme získat velmi mnoho informací, velmi mnoho pozitivních referencí, ale taky velmi mnoho informací k tomu, co můžeme příště udělat jinak, aby ten dopad a nejenom teda ten průběh, ale zejména ten dopad na učení účastníků byl ještě vyšší. Na konci vzdělávacího programu, když jsme se ptali v rámci pilotního programu vzdělávacích organizací, tak některé mluvili o tom, že
Ta evaluace, kterou dělají, tak zahrnuje opravdu jako velmi mnoho účastníků vzdělávání, myslím tím celého toho procesu nebo systému. A to je, že provádí evaluaci jak ten vzdělávatel, to znamená, že k tomu vzdělávacímu programu se vyjadřuje i ten koordinátor nebo metodik dalšího vzdělávání podle toho, jak v které organizaci je ta osoba a ta funkce pojmenována. Vyjadřují se k ní lektoři a vyjadřují se k ní taky účastníci. To si myslím, že je velmi běžné, ale vlastně to, co bychom chtěli přinést zase jako takovou věc k zamyšlení, tak je způsob, jakým způsobem se vlastně k tomu ti účastníci vyjadřují. My jsme vlastně zjistili, že vlastně velkou potřebou vzdělavatelů v pilotním vzdělávacím programu bylo, abychom udělali nějaký workshop nebo poskytli jim nějakou podporu, jak vlastně tvořit, nejenom jak využít různé nástroje pro tuto fázi, ale vlastně i k takovým jakoby mikrodovednostem typu, jak položit užitečnou otázku, která by zjišťovala opravdu to, co my vlastně jako vědět chceme a to, co můžeme využít jak pro užitek účastníků, tak pro nás jako vzdělávací instituci. Přiznám se, že když si tak promítnu v hlavě všechny možné evaluace, které jsem kdy v životě viděla i jako lektorka, i jako vzdělavatelka nebo manažerka nějakého vzdělávacího programu, tak občas mi opravdu zůstával rozum stát nad tím, proč vlastně ten vzdělavatel se ptá na takovou věc, na jakou se ptá. Nicméně jako věřím, že k tomu měl nějaký jako dobrý důvod, ale říkám si, jak vlastně v rámci té organizace byl nastavený cíl té evaluace, jestli to opravdu bylo jenom, aby se nějak udělala, anebo jestli ta otázka směřovala k něčemu jako důležitějšímu, co jsem nemohla dohlédnout. Takže to, co rozhodně se děje na konci vzdělávacího programu, je, že bychom měli zahrnout co nejširší okruh lidí, kteří se kolem toho vzdělávacího programu nějakým způsobem motají. Měli bychom zjišťovat jednak ten organizační průběh, jednak to materiální zabezpečení, ale zejména zde máme velkou příležitost, abychom právě porovnali ty informace, které jsme získali před zahájením vzdělávacího programu, to znamená znalosti, dovednosti, případně postoje, pokud se ten náš vzdělávací program na ně zaměřuje, s tím, s čím ti účastníci odchází. Co je to, co si odnáší, co je to, co se změnilo. Já vždycky mluvím o tom, že učení je nějaká kvalitativní nebo kvantitativní změna, tak právě v téhle fázi bychom měli mít příležitost tu změnu nahlédnout, pokud ona vůbec nastala. A pevně věříme, že když ta evaluace bude provázaná, systematická, kvalitní, tak my tu změnu uvidíme. A to je vlastně ten dopamin, který se může vyplavit, protože ta naše práce byla úspěšná a nemusíme čekat, až nám nějaký účastník jenom řekne, že bylo super občerstvení, jo, a vidíme tam ten mnohem větší dopad. Ty informace potom směřují k tomu, že rozhodně můžeme udělat nějakou revizi vzdělávacího programu. A předpokládáme v rámci celého toho nastaveného systému, že pokud to budou nějaké významné připomínky, tak by mohly být využity při případné aktualizaci toho vzdělávacího programu anebo taky pro reakreditaci, když se nějaká připomínka objeví jako velmi významná a bude to vyžadovat nějakou větší změnu v tom vzdělávacím programu. To, co by mělo být taky důležitou součástí, já vím, Luboši, že už jsem udělala jakoby tečku, ale ještě mě napadla jedna důležitá věc, o které bych chtěla mluvit. A vlastně koresponduje to i s trendem ve vzdělávání pedagogů, koresponduje to i taky s trendem ve vzdělávání žáků. A to je, že vlastně ten výsledek, který my chceme zjistit, to znamená ten dopad, by se neměl v ideálním případě směřovat pouze k nějakému pocitovému zjištění dopadu, ale že v ideálním případě by se měl směřovat k nějakému standardu, k nějakým kritériím, že to může být něco, co nám může velmi pomoci
objektivně vyhodnotit potom ta data z těch získaných, z těch informací. Jo? Že, a dneska už ty možnosti máme, přestože není zavedený kariérní systém, tak existuje mnoho různých způsobů, nebo nástrojů, které popisují jak kompetence pedagoga, tak kompetence nějakých jako jiných profesí, které se vyskytují ve vzdělávání a vlastně ve vztahu k těmhle kompetencím je vyhodnocování toho dopadu pro nás jako pro vzdělavatele mnohem snazší, než když to budeme dělat jenom na základě nějakých svých pocitových informací. Tak teď už jsem opravdu skončila. Děkuju. A to je vlastně takový společný cíl toho třetího a čtvrtého patra katedrály evaluace. To znamená vyhodnotit vzdělávací program a případně ho zrevidovat. A jak říkala Saša v té poslední větě, na základě nějakých skutečných dat a jejich vyhodnocení. Takže díky za tu poslední větu. My častokrát i v těch vzdělávacích institucích, jak jsme zjistili, děláte spoustu záležitostí, ale třeba tomu někdy chybí vlastně málo nějaká systematizace a proto jsme taky přišli s tou metodikou. Jo, a myslím si, že někdy, jak říkáš, Luboši, že tomu chybí málo, že tomu chybí, že nám chybí informace, že nám chybí ta představa, jak by to šlo dělat. A já vlastně sama, přestože pracuji s kompetenčními modely a jsem zvyklá vyhodnocovat v rámci mentorské práce kompetence, tak pro mě vlastně ta metodika taky přinesla řadu takových jako možností pro zamyšlení, jak to dělat ještě jinak a dál, jo? Zejména co se týče nástrojů. Takže my věříme a vyzkoušeli jsme si to sami na sobě, že to, co vám prezentujeme, že je užitečné a že i nás někam posunuje v rámci toho přemýšlení, která směřuje ke kvalitě. Mm-hmm. A jak to dělat jinak a dál? Co se týče těch nástrojů, to je asi nejčastější otázka, kterou si vzdělávací instituce kladou v souvislosti s tou čtvrtou fází. A tam je opravdu důležité to, že už teď víme, že to jde, že nějakým způsobem zkrátka jde zjišťovat kvalitu vzdělávacího programu i pro jeho ukončení. Ačkoliv je to hodně rozmanité a možná hodně těžké v některých situacích. Abych to nejdřív dal do nějakého rámce. Tak vyhodnocení vzdělávacího programu po jeho konci s nějakým časovým odstupem, tak tam není pevně stanovený termín. Někdo doporučuje 2 měsíce, někdo 3 až 6, podle toho, kdy už se ty nabité dovednosti nějak projeví v praxi. To znamená, že ten pan učitel se třeba naučil klást otevřené otázky na nějakém koučovacím výcviku, a teď je uplatňuje na té hodině s žákem, třeba u toho houslisty, že přijde do hodiny a první otázka není cvičos, ale co se mnou dneska potřebuješ probrat. A teď ten učitel tohleto už zavádí nějaký půl rok do své výuky a vidí nějaké dopady. A teď určitě jste si všimli, že já jsem teďka v roli toho učitele, jako toho účastníka vzdělávání. A teď, když jdu do vzdělávacích institucí, tak kam až vzdělávačka s prominutím vlastně dohlédne u těch výsledků? Jak se to promítá do praxe? Může se vzdělávací instituce ptát jako přímo žáků těch učitelů? Tady narážíme samozřejmě na limity té fáze s časovým odstupem, a tak i vlastně na rozdíl od toho Kirkpatricka, který jde až na ty výsledky, kolik se prodalo těch mobilů tedy, nebo prodloužených záruk. Tak my tady se zastavujeme u těch účastníků, což už vlastně nejsou účastníci, ale jsou absolventi. To znamená, co z toho, co se naučili, skutečně používají a co je
co je dopadem toho používání. Co oni si myslí třeba, že je dopadem toho používání v praxi. Narazili jsme tady na několik otázek. Ta první otázka je, s jakým účelem vůbec ti účastníci do vzdělávání nastoupili. Je to tak, že skutečně učí ten předmět a teď jdou na to studium pedagogiky, aby získali tu kvalifikaci nebo dokvalifikaci, jak to mám teď říct, a skutečně v tom jedou. Nebo jsou to ti ředitelé škol, kteří jdou na to povinné funkční studium a rovnou to zapracovávají do své praxe. To je asi OK. Pak je tam samozřejmě nějaká skupinka lidí, kteří se vzdělávají takzvaně do zásoby. Ještě nejsem ten ředitel. Možná někdy budu učit, tak si udělám do zásoby to studium kvalifikačních předpokladů, třeba studium pedagogiky. Tam samozřejmě ty dopady se zjišťují trochu hůř. Ale zkrátka jde to. Máme už od vzdělávacích institucí i nějaké náměty, což by asi lépe věděla Saša, takže mi do toho klidně pak může skočit. A já tady jenom doplním, nebo vlastně už dokončím tuhletu popis této fáze o to, že když se podíváte na ty šestiúhelníky, na ty plástve, tak tam už nevidíte tu bílou postavu, což jsou lektoři, protože ti už v tom vzdělávacím programu vlastně nefigurují. Těch se vzdělávací instituce ptá naposledy na konci vzdělávacího programu, ale po konci vzdělávacího programu už je to bez lektorů, avšak, a to, na to chci upozornit, pokud dochází třeba ke změně akreditace, to znamená, že ta evaluace má fakt vliv na nějakou jasnou změnu, tak předpokládáme, že do toho se ti lektoři, pokud jsou to interní lektoři, také nějak zapojují, ale nezapojují se do té evaluace. To abych jenom doplnil ten popis obrázku. Takže tolik fáze po konci vzdělávacího programu, nejvíc diskutovaná asi s časovým odstupem. Zároveň je to nejvíc natvrdo, jak skutečně se ten náš vzdělávací program propisuje do praxe. A chci dát slovo Saše, jestli k tomu chce něco doplnit ještě. Já bych k tomu doplnila, že vlastně celý ten systém, tak jak je navržen, nebo tak jak jsme vám ho teďka představili, tak je nějaký ideál. My jsme si vědomi toho, že to je ideál. Na druhou stranu nechceme mít i malých cílů a chceme dát příležitost pro to, aby jsme přemýšleli o tom, jakým způsobem ten ideál naplnit s takovými možnostmi, jaké máme. Já jsem teďka v nějaké knize četla, že když si stanovíme cíl, tak je nějaké místo v mozku, které přímo směřuje k tomu, aby ten cíl byl naplněn. Takže my věříme, že přestože si teďka neumíme třeba představit, jak má probíhat evaluace vzdělávacího programu s nějakým časovým odstupem, takže když to budeme chtít udělat a zrealizovat aspoň u některých typů našich vzdělávacích programů, takže ty podmínky se najdou. Jo? A že vlastně taky to, co nám to jako vzdělavatelům může přinést, tak nám to může přinést ten benefit té systematické dlouhodobé práce s těmi našimi klienty, kteří se k nám potom budou jako více vracet, takže vlastně z toho můžeme mít potom i ten ekonomický zisk všichni. To, co jsme zjistili v rámci pilotního ověřování, tak jsme si vědomi toho, že narážíme tady na třeba GDPR, což jsou podmínky, které z mé vlastní zkušenosti, protože spolupracuju teďka s některými univerzitami, tak vím, že je velký jako oříšek pořešit na fakultách, protože na přihláškách některých fakult je, že ten účastník dává souhlas s tím, že ho mohou kontaktovat pouze po dobu nezbytně nutnou toho studia a pak vlastně se k němu už nedostávají. Jo? Takže zase je to otázka hledat způsoby, jak to můžeme zrealizovat, aniž bychom porušovali nějaká takováhle pravidla, jak si to spíš třeba naformulovat do těch přihlášek jinak.
To, co nám to dává jako možnost, tak je třeba vytvořit si nějaké kluby absolventů, o čemž třeba zrovna kolegové z některých vzdělávaček mluvili, že vlastně jim to, je to přivedlo na myšlenku, že vlastně dlouho přemýšleli, jak to udělat, aby ti absolventi, kteří odchází, tak aby je nestráceli, tak zrovna tohle je příležitost, jak připravit nějaký zajímavý program, protože věříme, že ta reflexe po skončení vzdělávacího programu s časovým odstupem, že může být užitečná i pro účastníky, zvláště pokud ten vzdělávací program probíhá v nějakém bezpečném prostředí a nedělají ho jenom teda pro to, aby získali nějaký papír, ale aby, když ta kvalita je vysoká, což věříme, že právě ta evaluace nám pomůže zajistit, tak věříme, že se budou rádi vracet. Jo, tak to je ještě tak, co mě napadlo právě z té pilotáže. Bezva, Sašo, děkuju moc. A já bych teď rád dal prostor vám, účastníkům tohoto dnešního odborného panelu, protože třeba vám jela nějaká otázka hlavou nebo nějaký námět. Tak než půjdeme v programu dál, tak pojďte s tím ven. Co vás teď napadá, co byste se chtěli zeptat nebo podotknout? Děkuji. A já už vidím paní Novotnou. Můžu paní mluvit Novotná, teda? Dobrý den. Ano, ano. A víte co, já jsem zapomněl na jednu důležitou věc. Paní Novotná, hned vám dám slovo. Dole na liště, když najdete myší, máte reactions, tedy reakce, kde jedna z možných reakcí je taky zvednout ruku a přihlásit se. A nebo to někdo z vás možná má v chatu jako raise hand. Jo? Jsou dvě možnosti. A pokud by vám to vůbec nikomu nefungovalo, tak samozřejmě můžete použít chat, anebo nám prostě do toho skočit. Všechno je v pohodě a my, abychom se lépe viděli, tak klidně můžeme, Evo, jestli můžu poprosit ten obrázek klidně přestat sdílet a když by bylo potřeba, tak ho tam zkrátka znovu hodíme. Tak a paní Novotná, děkuju vám za první přihlášení. Pojďme do toho. Já mám dotaz k té poslední fázi. Abych se představila, jsem pracovníkem NPI, zároveň jsem učitelem na vysoké škole, který právě učí učitele v rámci kvalifikačních studií. A v NPI mám mimo jiné jako pracovní náplň problematiku evaluace v rámci jak vzdělávání dospělých v mých minulých letech, co jsem dělala v některých projektech. Pro vaši informaci, pracovali jsme s evaluací 600 vzdělávacích programů pro dospělé, včetně vzdělávacích programů pro seniory. A mám za sebou i právě nějaké hodnocení vzdělávacích programů. A chtěla jsem se zeptat na jednu věc, kterou máme zkušenosti z různých oblastí, a to je, že v rámci té poslední fáze, když jde o to, že ten člověk už funguje v praxi, že se pak ptáme jeho zaměstnavatelů. Což v případě specializačních studií nebo kvalifikačních studií jsou ty školy, kde ti lidi pracují. My jsme se ptali tímto způsobem, protože se zjišťovala, jaká je situace. Hledala se, jo, tak otázka kvality u středních pedagogických škol, takže se zjišťovalo vlastně, jak ti absolventi, jak jsou s nimi spokojeni, nebo jak hodnotí jejich kompetence, které získali v rámci studia jejich ředitelé. Kromě toho, že to hodně, a pak zase ty absolventy hodnotili taky sami. Jo? Takže tam byla varianta, jak absolvent, tak jeho zaměstnavatel. Toto jsme zjišťovali u studií kvalifikačních pro učitele odborných předmětů, což bylo zase na fakultách. Bylo to z několika fakult, takže to nebylo jenom z jedné fakulty. A tam jsme se opět ptali absolventů, to už bylo před několika lety, a zase jejich zaměstnavatelů. A těch zaměstnavatelů ve smyslu, co ty lidi umí, co neumí a co si myslí, že by mělo být i obsahem toho vzdělávání, jo? Co jim tam chybí, na co přišli nepřipraveni. Takže to dávalo i vlastně informace nejenom o dovednostech, ale i o třeba oblastech, o tématech, které tam těm vzdělávatelům chybí. Takže to je jenom k tomu moje poznámka, že tady je i téma, že by to mohl hodnotit zaměstnavatel, ke kterému se dokážeme dostat. Díky, já už se těším na odpoledne. Protože přesně tyhle ty věci budeme prodiskutovávat
prodiskutovávat podrobně. A paní Novotná, já bych se vás zeptal ještě jenom takovou malinkou doplňovací otázku. Jak jste to měli třeba s nimi ošetřené? Věděli ti účastníci, že se pak budete ptát ještě těch zaměstnavatelů? Ne, my jsme se ptali i několik let po, protože třeba na ty střední pedagogické škole to byla objednávka v rámci požadavku ministerstva, která šla teďka několik let zpětně. Že tam se vlastně hodnotí kvalita vzdělávacího programu RVP pro vzdělávání učitelů mateřských škol. No, takže to bylo ex post po 2 letech, v případě těch učitelů taky. A to, že se ptáme na jejich absolventy, jako pracoviště NPI můžem. A druhá mini otázka, jakým způsobem jste se ptali? Měli jsme telefon. Vytvořený nástroj, dotazníky. A jo. Ten nástroj jsme si pilotovali a k tomu jsme dělali, předtím jsme dělali předvýzkum, kde jsme dělali rozhovory. OK. Moc díky za to, že vlastně jste ani nepoložila otázku, ale spíš jste nás obohatila. Takže díky. A je prostor pro další dotazy, než půjdeme v programu dál. A berte to vlastně jako teďka i pozvánku na to odpoledne, protože to přesně bude o těch praktických záležitostech. A v našem programu budeme postupně víc se snažit vás zapojovat a stane se tak prozatím ne ve skupinách, to bude vlastně odpoledne, stane se tak v následujícím tématu. A já se chci zeptat teďka Daniela, jestli to chce nějak uvést, abych mu náhodou nevzal něco. Děkuji, Luboše, moc za to přemostění, abyste si mohli oddechnout se Sašou a samozřejmě nabrat potřebnou sílu, tak chci vám oběma poděkovat za ten vstup a vhled do fází evaluace, do jejich pochopení. Děkuji za to připomenutí, že právě tyto fáze budou předmětem odpoledního workshopu a vy všichni, kteří jste se třeba v tuhle chvíli nezeptali, tak budete mít příležitost diskutovat ta témata, diskutovat to, co obsahují jednotlivé fáze. A právě k tomu obsahu k jednotlivých fází postavených na kritériích a indikátorech se bude věnovat teď Luboš Listner ve svém dalším příspěvku. Děkuji. Tak já děkuji Danielovi a děkuji taky Saše za spolupráci, za pěkné prostřídávání. Věřím, že to bylo pro vás taky fajn, že jste slyšeli několik hlasů. Teď vlastně do té první přestávky by to mělo být na mě a já věřím, že uslyším i některé hlasy od vás, abychom to měli zase takové různorodé. Co je ten důvod, že sem jakoby vkládáme nějakou takovou, na první pohled třeba odbočku. Odbočku k nějakým kritériím. Ona to není vlastně odbočka, ona je to návrat v čase. Protože ta kritéria, která, a to je možná otázka na mě, na kterou můžete nebo nemusíte odpovídat veřejně nebo si pro sebe, a jestli jste třeba tu příručku, kterou máte k dispozici, jestli jste ji četli i v oblasti této kapitoly. To znamená, jestli už máte nějaký vhled do kritérií a indikátorů, což je kapitola v příručce. Já nechám chvilku jenom čas, abyste si třeba rozpomněli a kdo by chtěl něco říct, tak může, tam 20 vteřin. OK, není potřeba využít každou příležitost k tomu něco říct a věřím tomu, že jste zapáta dali třeba v paměti, když jste tou příručkou listovali, že tam je nějaká kapitola, která se jmenuje Kritéria a indikátory. A já bych se teď trošičku možná takovým jiným způsobem té kapitole s vámi rád pověnoval. A ten důvod, proč, je ten, že ta kritéria a indikátory, ta byla vlastně úplně na začátku. Na začátku té naší práce. Když jsme si říkali, že nějak nadefinujeme nějaké fáze
když už jsme věděli, že budou třeba 4 před začátkem, v průběhu, na konci, po konci, tady jsme si říkali, co vůbec jako v těch, co bude náplní těch jednotlivých pater. Jo. Tak jsme si museli říct, co je vlastně ta, co považujeme za kvalitu. Co je znakem té kvality v těch jednotlivých fázích. A to jsou právě ta kritéria a indikátory. To, co budeme dělat teď, tak zastavíme se vlastně u těch pojmů. Jo, bude to takový základ. Třeba to někdo už máte načtené, najeté, tak pro vás to bude relax. Pro někoho to třeba bude nová informace. Všechno je v pohodě, každá tahle varianta je v pořádku. A zastavíme se tedy u pojmů, co je to kritérium, co je to indikátor. Něco z toho vyvodíme a ten dobrý výsledek na konci, což by mělo být tedy v 10.35, jestli se dobře koukám do programu, takže za 36 minut, by to mělo být tak, že se právě v těch pojmech zakotvíte a propojíte je s dalším tématem, což je plán evaluace, zpráva evaluace, a třeba i doceníte tu metodiku a kapitolu právě, která se týká těch kritérií a indikátorů. Takže to je náš takový záměr na těchto už teď jenom 35 minut. No a půjdeme na to trošku jinak, podobně jako jsme to dělali s vašimi kolegy na vzdělávání, akorát, že teď to bude online formou a nebude to ve skupinkách, ale tak pokusíme se. Evo, já bych vás chtěl poprosit, teď už je ten správný čas, abychom měli i tu informaci nejen z mých úst, ale i pro ty vizuálně zaměřené kolegyně a kolegy. Tak. Zmiňoval jsem, že se budeme věnovat vlastně zakotvení v těch pojmech. Co je to kritérium, co je to indikátor? To zakotvení v pojmech, ono už je to tam naznačeno. Kritérium, když se podíváme do nějakého etymologického slovníku, tak najdeme, že to je z řeckého kritérion a je to nějaké rozlišovací znamení. Nějaké rozlišovací znamení pro něco. A když půjdu úplně někam do jiných oblastí, tak pro někoho může být kritériem pro něco, jako rozlišovacím znamení, třeba barva pleti, známe z historie. To může být kritérium. My se teď bavíme o kritériích kvality. A indikátor, to je v podstatě to, na čem se to skutečně pozná. To znamená, co konkrétně je tedy ta kvalita. Abych nebyl moc abstraktní. A vy už možná čtete dál. Tak my se trošku teďka vzdálíme z prostředí vzdělávání. Ať si trochu oddychneme, že jo? Od toho učení a vyučování a DVPP a profesního vzdělávání a tak dále. A já vás teďka na pár minutek, jenom abychom si oddychli, zvu do restaurace. A pojďme si udělat takové krátké myšlenkové cvičení. Dejme tomu, že patříme k té části lidí, kteří jako kritérium dobré restaurace mají, že je tam uklizeno. Takže mají tam uklizeno, představme si, že je to kritérium dobré restaurace. No, kdybychom byli třeba příznivci skupiny Tři sestry, tak bychom třeba měli asi jiné kritérium, ale to je v pohodě. Teď jsme jako ti, kteří mají rádi uklizeno v restauraci. A to, že tam mají uklizeno, to vlastně jako nejde zjistit jenom tak, že tam mají uklizeno. My si musíme, když bychom chtěli to skutečně říct, a ano, oni tam mají uklizeno, říct si, na čem se to pozná. Že já můžu říct, že tam mají uklizeno. A to je moje zadání teď pro vás.
uděláme si takovou aktivitku, nebudeme vás teďka dělit do skupin. Zkuste vymyslet indikátor, jo? Kritérium neboli znamení kvality, rozlišovací znamení kvality, je, že tam mají uklizeno. A indikátor je, na čem konkrétně to poznáme, prostě co vidíme, slyšíme, cítíme a tak dále. Já vám nechám čas 2 minuty, budou 2 minuty ticha a pak vás požádám, abychom sdíleli. Díky. A já tady vidím. To, že mají uklizeno, se pozná na tom, že mají čisté ubrusy. Mají tam řemeslnou kávu, vonavé záchodky. Vidíte, že zapojujeme všechny smysly vlastně do evaluace. Čisté židle, neosezené, vše má své místo. Nikde se nic neválí, je tam čistá podlaha, srovnané židle, nachystané stoly. A prostředí je vzdušné, teď vidím jako poslední kritérium. Chci se zeptat, ten chat je docela fajn, že jo? Ten chat je dobrý. Pokud chce někdo i ústně nám něco sdělit, tak ta příležitost je teď. Paní Novotná, vy jste se teď zpřítomnila, chápu to správně? Jo, já jsem problematický jedinec, takže pro mě kritérium, uklizeno není kritérium, je to výsledek. A tam bych měla 3 kritéria. A to je čistota, uspořádanost, utříděnost. A to, co tady je popsané, už jsou pak indikátory pro ty jednotlivé kritéria. Přesně tak. Přesně tak. To, co je napsáno, jsou ty indikátory ke kritériu, mají tam uklizeno. Vy ho vidíte jako výsledek. Když si řekneme, že je to kritérium kvality, tak tam vlastně ten výsledek už může být obsažen. A my jsme skutečně teďka, a díky, já jsem si uvědomil, my jsme teďka nedělali jako další kritéria, ale dělali jsme indikátory, to znamená, kde už ty můžeme fakt odfajfknout a něco konkrétního a zdokladovatelného zjistit, právě k tomu mají tam uklizeno. A třeba existují i jiná kritéria, možná pro někoho i důležitější, než mají tam uklizeno. A teď se zkusíme vrátit nebo dostat o úroveň výš. Jo? My jsme teďka dělali indikátor k mají tam uklizeno. Jo? To znamená, na čem poznáme, že mají uklizeno. Ale třeba je jiné kritérium, pro nás důležitější, než že tam mají uklizeno. Tak, minuta uběhla. Pokud někdo chcete ještě napsat něco do chatu nebo podotknout, tak máme teď chvilinku. A ještě se objevilo, doporučím mým kamarádům. Když bych to zobecnil, tak třeba jako reference, trefil jsem se teď. Ano. Děkuju. A já teď, a to bude, a tím skončíme aktivitu v hospodě, jo? Já teď si dovolím vybrat jedno z těch kritérií, jo? Mají tam uklizeno, k tomu jsme dělali indikátory, tak dobře vaří, mají dobré menu, je tam příjemná obsluha a jsou tam dobré reference. Tak já se, víte co, já teď omlouvám se, ale direktivně tedy určím, že se budeme věnovat kritériu dobré menu. Jo, je tam dobré menu. Pojďte teď během, a zase nám bude stačit minuty, vymyslet indikátory k tomu kritériu, že tam mají dobré menu. Na čem se pozná, že tam mají dobré menu? Co je vidět? Co to teda znamená, že tam mají dobré jméno?
Takže třeba i pro vegetariány. Čtu v chatu. Jo, a nejen pro vegetariány, ale i něco víc než smažák. Jasně. To už je věc, kterou my můžeme jasně zhodnotit. Prostě když si řekneme, je to indikátor, fajfka, anebo ne. Zaujme mě, tak to zase jde trochu na nějaký postojový nebo emocionální záležitosti. Taky se dá zjišťovat, že jo? I když je to obecnější. Zařazení sezónních surovin. Vidím více svých variant. Tohle je hodně individualizované, co? Vymyslet ty indikátory k tomuhle kritériu. Je to srozumitelné, je tam popis jídla. Ne exotické, neznámé názvy. To už skutečně můžeme vidět. Díky. Díky za vaši aktivitu. A já si myslím, že teď na tom případu možná, že se vám někomu i začaly zbíhat sliny. Jo? Kdo jste se do toho ponořil. My jsme se teďka ponořili do těch kritérií a indikátorů. Ten dobrý výsledek je prostě zakotvit se v těch pojmech. A když jsem o tom mluvil na začátku, co je ten dobrý výsledek, tak to nebylo jenom to zakotvení v pojmech, ale propojit to nějakým s tím vzděláváním, než kvůli s metodikou pro evaluaci DVPP. Tak já vám prozatím děkuju za tu aktivitu a poprosím Evu o další snímek. Teď si představte, že nějací hodnotitelé restaurace budou té restauraci dávat akreditaci, dají takovou důvěru, jo? Budou hodně moderní. Že té restauraci dají třeba nějakou akreditaci na základě toho, že ona bude dělat kvalitní autoevaluaci. Jo, bude to velká důvěra. Nebudou tam vážit jednotlivé porce, ale budou zkoumat, jak oni si váží informací o sobě. A co s tím dělají? Protože dát dotazník prostě nestačí. To by byl jako takový úplně jiný svět důvěry, že ho dá se říct. Třeba by toho někdo zneužil. To je možné. To je možná to první, co nás napadne. A třeba taky ne. Třeba by to někoho skutečně posunulo, konečně se kvalitně ptát a mít z toho nějaký strukturovaný data a to svoje podnikání prostě vymazlit. A to je v podstatě, pokud si můžu dovolit, jako tuto metaforu teďka vrátit do vzdělávání. Tak to je v podstatě teď záměr ministerstva školství, kdy já aspoň mám ten pocit, jo, a myslím, že jsme to dneska slyšeli už několikrát, i od paní Růvkové. A vaši kolegové byli na vzdělávání, kde byla přítomná i paní Naučová. Já myslím, že jsem ji tady viděl v účastnících, tak jestli to je taky zdravé. Tak myslím si, že tahle ta důvěra a víra v tu autoevaluaci je vlastně základním, nebo evaluaci vzdělávacího programu typu studium, je vlastně takovým základním myšlenkovým nastavením i ministerstva a tohoto projektu. A já se teďka od toho základního nastavení, od jako vize té katedrály,
teď vrátím trošku do stavby těch pater. A vidíte, že ta evaluace dalšího vzdělávání je jako příběh. Jo? Před zahájením, v průběhu, na konci s odstupem. Tím jsme vás se Sašou provedli. A já jsem říkal, že na začátku bylo kritérium. Jo? A teď, jak teda vypadají ta kritéria, pozorné indikátory, ale kritéria pro ty jednotlivé fáze evaluace vzdělávacího programu. Evo, poprosím další snímek. Když si přečtete tu kapitolu, no a já teď si nejsem úplně jistý jejím číslem, ale mám pocit, že je to kapitola 3. Ano, myslím si, že je to, nebo je, když si přečtete kapitolu kritéria a indikátory v metodice, jejíž číslo mi teď zrovna vypadlo, tak tam v podstatě, sice tam nenajdete tento grafický přehled, ale najdete tam tyto informace. To znamená, co vypovídá o kvalitě prováděné evaluace ve vzdělávacím programu. Vypovídá o tom 10 věcí. To rozlišovací znamení té kvality, těch je 10, těch rozlišovacích znamení. První rozlišovací znamení je ve fázi před zahájením, to znamená, že je připravený vůbec nějaký plán. A potom, že se zohledňují vzdělávací potřeby a vstupní úroveň účastníků. To jsou dvě rozlišovací znamení kvality od nekvality, když to tak řeknu, ve fázi před zahájením vzdělávacího programu. Pak tady máme další rozlišovací znamení, neboli kritéria. V průběhu vzdělávacího programu, že něco děláme, to je ta trojka. Průběžně a systematicky monitorujeme realizaci. Když se podíváme do čtyřky, získáváme zpětnou vazbu od účastníků k dopadu. Jo, to je ten rozdíl mezi realizací. To znamená, jak se vám tady u nás studuje, této realizace a dopad, co už teď v tom průběhu třeba měníte ve své hlavě nebo i ve své výuce. A takové kritérium trochu jiného druhu, ale naprosto zásadní a vidíte, že na konci každé té fáze je, že případně v případě potřeby operativně přijímáme opatření k zajištění kvality. K tomu totiž ta evaluace je. A ten typ toho kritéria, že něco měníme, když to k tomu je, na základě informací najdete na konci každé fáze. Na konci vzdělávacího programu už to není operativně přijímáme, ale provedeme revizi obsahu vzdělávacího programu nebo jeho organizace, což může vést, ale taky nemusí, až k nějaké změně akreditace. Na konci vzdělávacího programu zase šestka, získáváme zpětnou vazbu k dopadu na znalosti a dovednosti účastníků. To je jeden okruh kritérií, to je jedno kritérium. Sedmička, získáváme zpětnou vazbu taky k realizaci a organizaci. Jo? Jsou to dvě různé věci i na tom konci vzdělávacího programu. A jak říkala Saša, je to ten ideál. Mluvíme o ideálu. No a jdeme na to nejčastěji možná diskutované. Po konci vzdělávání s časovým odstupem, tak tam už se zaměřujeme na nějaké systematické získávání zpětné vazby k dopadům, což může být třeba tím, co jsme tady slyšeli, tu inspiraci už. Ptáme se třeba i zaměstnavatelů po 2 letech. A nějak to využíváme. Můžeme to využít proto, že zachováváme tu kvalitu tam, kde ta kvalita je, a třeba ji i rozšiřujeme někam dál. Jo? Když tady nám něco funguje, tak co kdybychom to dali i někam jinam, do jiných programů nebo do jiné fáze. To všechno může být. Nemusí být vždycky jenom změna. Může být i rozšíření dobré praxe do dalších oblastí. A vy, když se podíváte, abych to propojil teď s tou metodikou, kapitola kritéria a indikátory, tak když byste se podívali například, jo, teď když už máme jasně zakotveno z příkladu z hospody, ta kritéria a indikátory, tak když byste se podívali například na kritérium číslo 3, to znamená
průběžně a systematicky monitorujeme realizaci vzdělávacího programu. V metodice to není takhle v první osobě množného čísla, tam najdete název kritéria průběžný a systematický monitoring realizace vzdělávacího programu. Tak v té metodice najdete několik indikátorů. To znamená, na čem to skutečně poznáme. Například, že účastník má možnost vyjadřovat se ke kvalitě vzdělávacího programu, k obsahu, studijním materiálům, e-learningu, k materiálně technickému zabezpečení, k lektorům, k organizaci a tak dále. To je jeden indikátor, že má možnost vyjadřovat se ke kvalitě. Další indikátor navržený, že účastník průběžně dostává zpětnou vazbu k jeho aktivitě a plnění studijních povinností. Další, že i lektoři v rámci vzdělávací instituce mají možnost vyjadřovat se ke kvalitě a reflektovat tu výuku. A že vzdělávací instituce nějak pracuje nebo umožňuje na předávání informací mezi lektory. Jo, vidíte, že ta trojka je doporučená samozřejmě v té metodické příručce a už trošku jakoby rozpitvaná na nějaké praktické nebo viditelné, tedy indikátory, na nějaké viditelné a zjistitelné věci. A když se podíváte do té příručky, právě do té kapitoly k těm jednotlivým kritériím, tak tam navíc pod těmi jednotlivými indikátory naleznete návrhy evaluačních nástrojů. A tím já tak lehce chci zpropagovat tu metodiku, kde teď už určitě milujete pojmy kritérium a indikátor a můžete využít metodickou příručku k tomu, abyste se společně se svými kolegy inspirovali, jaké evaluační nástroje můžete využít, a to i v té fázi po konci vzdělávacího programu s časovým odstupem. Evo, já vás poprosím, přesně tak. Tohleto je v podstatě jenom takový shrnující snímek ještě k tomu předchozímu bodu, co jsme se Sašou měli, ten proces, protože zaměření na dopady, a Saša taky mluvila o takzvaných důkazech učení. No, to znamená, dopad si můžeme jako představit, že to prostě dobře dopadne. No, může to dobře dopadnout na žáky a na učitele. A já tady chci jenom připomenout, že abychom dělali takovou evaluaci, která pro nás bude jakoby elegantní. Jo? Že se nevydřeme z posledních sil a budeme zjišťovat u žáků, což ani nemůžeme, nějaké dopady našeho vzdělávání na učitele. Tak je potřeba, podle mého názoru, si zejména pro tu fázi po konci vzdělávacího programu odpovědět na otázky, kam až můžeme jako vzdělavatelé dohlédnout, jakým způsobem na to půjdeme, například paní kolegyně říkala dotazníkem, ale jsou i jiné metody, které jsme si už nabrali, co můžeme zjistit a jak s tím pak můžeme naložit. To byla jenom taková inspirace do přemýšlení, abychom došli až k té pointě těch dopadů. Já bych chtěl Evu poprosit o, už se stalo, o konec prezentace a teď máme ještě pár minutek na to, abyste se případně zeptali něco k těm kritériím, indikátorům, anebo třeba i k těm fázím, případně abyste třeba i něco doplnili, a je to prostor i pro mé kolegy, pokud jim třeba něco jelo hlavou a chtěli k tomu ještě podotknout. Vidím vás. Ano. Já mám další dotaz. Ano. Když se jedná o specializační studia a o kvalifikační studia, součástí studií je i zkouška. To znamená, je to nějakým způsobem, jsou to hodnoceny výsledky učení podle nějakých kritérií. Takže to je podbod vlastně toho, když hodnotíme vzdělávací program, tak jestli jsme dosáhli těch vzdělávacích cílů,
Tady nepadlo vůbec to, jako, jestli součástí hodnocení je to, že na začátku máme nějaké cíle, jak zjistíme, že jsme těch cílů dosáhli. To, že mi bude absolvent říkat, já to umím, to je jako za něho, že jo, sebehodnocení. A jsou tady teda zkoušky. Tak jak tam máte do toho zamýšlené vlastně, jak hodnotíte tu část vlastně výsledky hodnocení z hlediska vlastně klasifikace? A nebo toho udělal, neudělal zkoušku? To znamená, takže ty otázka efektivity, kvality. Díky. Jasně, myslím si, že jste se... A kdybych vás náhodou interpretoval trochu jinak, to znamená víc podle sebe, tak se klidně ozvěte. A myslím si, že jste se dotkla teď toho, co vlastně, na co my se zaměřujeme. Když se budeme ptát dotazníkem, tak je to výpověď respondenta o sobě. Co on si myslí, nebo co o sobě chce říct. Když použijeme test, tak už je to zase něco jiného. Tak už je to nějaký nástroj, který vypovídá o aktuálním stavu znalostí. Když bychom jako evaluační nástroj využili pozorování, že bychom se buď na něj šli podívat, nebo při závěrečné zkoušce bychom pozorovali, jak reaguje v nějaké modelové situaci, tak už se zase zaměřujeme na něco jiného a my si můžeme i zanalyzovat třeba jeho závěrečnou práci nebo závěrečné práce těch absolventů a z toho vydefinovat nějaké společné znaky. To pro nás může být evaluační nástroj například. A samozřejmě ty závěrečné zkoušky, pokud nezůstane jenom u toho, že prostě udělal, neudělal nebo má nějakou známku, ale nějak si to systematizujeme a budeme s tím pracovat. Hele, tam se nám něco třeba opakuje. Co nám to říká? Tak v tomhle případě se to vlastně stává evaluací. Teď jsem to hodně zjednodušil a jenom se chci zeptat, jestli jsem ten váš impuls pochopil správně. A pak Saša něco doplní. Ano, šlo mi i o to, jestli výsledky učení jsou součástí evaluace. Ano, jsou. A určitě, až budeme s paní Břehovskou komentovat tu zprávu zpracovanou, tak je to tam vidět. Což je pozvánka na aktivitku po přestávce. Do přestávky máme ještě pár minut, možná bych řekl minuteček teda. Takže je můžete teď využít. Já počkám půl minuty a pak předám slovo Danielovi případně. Tak jo, myslím si, že je teď ten správný čas předat slovo. Tak já vám zatím děkuju za pozornost i za vaši aktivitu, ať chatovou hlasovou. A předávám slovo Danielu. Děkuji mnohokrát. Já bych chtěl moc poděkovat Lubošovi za to provedení kritérií a indikátory evaluace. A možná taky i za to téma, který nás tak krásně naladil k přestávce. Tím nemyslím, abychom teď odeběhli do restauračních zařízení, ale opravdu jenom se naladili obsahově na přestávku. Po přestávce, tak jak bylo řečeno, bude takové představení toho schématu ukotvení v rámci akreditačního systému a podíváme se na plán evaluace a zprávu evaluace. Přestávka bude do 10.45. A protože není dlouhá, tak počítejte prosím s tím, že může sloužit třeba tomu, že si přinesete k počítači kávu a to, co potřebujete pro dobré naladění, možná i v rámci inspirace předchozími indikátory a kritérii. Dámy a pánové, vítejte po přestávce, máme 10 hodin 45 minut. Vítám vás teď v tom posledním předobědovém bloku, ve kterém se budeme věnovat jednak představení schématu v rámci akreditačního systému, plánu evaluace, zprávě evaluace
a postupně se vystřídají v příspěvcích Luboš Lissner a Saša Dobrovolná. A já v tuhle chvíli poprosím Luboše Lissnera o vstup a představení toho celého schématu a pozice plánu evaluace a zprávy evaluace v akreditačním systému. Děkuji. Já taky děkuju. Věřím, že jste se hezky občerstvili. A můj vstup bude krátký, jenom pár minut. Bude to takový spojovací článek mezi parametry užitečné evaluace, o kterých jsme mluvili před přestávkou, a vůbec celým systémem, včetně akreditace, kde nějakou roli hraje plán evaluace a zpráva z evaluace, čemuž se pak budou věnovat Saša Dobrovolná a Marta Břehovská. Pardon. Já teď poprosím Evu, jestli by zobrazila systém. A já to krátce okomentuju. Vidíte tam nějaká textová pole, jako plán evaluace studia, zpráva z evaluace studia, to jsou ta modrá. Pak tam vidíte akreditační komisi ministerstva školství. A pak tam vidíte žluté textové pole, což je evaluace ve vzdělávacích institucích. Pak je tam dole nějaký text, to je vlastně připomínáček těch jednotlivých fází vzdělávacího programu. A pak tam vidíte taky nějaké šipky, jak to spolu souvisí. Všechno to krátce vysvětlím. Čemu my jsme se vlastně v těch předchozích vstupech věnovali? To je vlastně ten žluto-oranžový nebo okrový rámeček. Nevím teď, jak přesně popsat tu barvu, ale to není to důležité. To je zkrátka nějaká ta probíhající evaluace. Jo, u toho žlutého rámečku začneme. Posunu se pak doprava a teprve potom se vrátím vlevo, jo, abych navigoval jenom ten svůj komentář. Takže ten žlutý rámeček, je to totiž proces, to znamená, je to něco, co má nějaký příběh. A teď jsme zrovna ve fázi příběhu žlutého rámečku, kdy probíhá nějaký vzdělávací program, třeba funkční studium, a v rámci toho vzdělávacího programu probíhá evaluace toho studia. Ta evaluace toho studia probíhá ve čtyřech fázích, které máte připomenuté pod tím. Před zahájením, v průběhu, na konci a po konci se vzdělává s časovým odstupem. Teď z toho oranžového nebo oranžovo-žlutého rámečku půjdeme doprava. Když vzdělávací instituce ukončí tu evaluaci, tak z toho vytvoří nějakou zprávu. Zpráva z evaluace studia, která, a to mluvím o tom systému, který bude, jo, a zjednodušeně, zpráva z evaluace studia, která bude jedním z podkladů pro akreditační řízení, pokud ten program budete chtít znovu akreditovat nebo prodloužit jeho akreditaci. Podle toho, jestli budete dělat nějaké změny nebo nebudete dělat nějaké změny. Takže ještě jednou zopakuju. Realizujeme studium, děláme při něm evaluaci, přijímáme samozřejmě nějaká opatření, něco skvělého nám to přinese. Mimo jiné, z toho napíšeme i zprávu, kterou vás za chvíli provedou kolegyně. Akreditační komise řekne OK, tato zpráva je opravdu zpráva. Tady máte akreditaci a jedeme šipkou zprava zase do toho vzdělávacího programu a takhle je ten cyklus po těch třech letech v podstatě opakující se. Co se však stane v situaci, kdy jste se třeba rozhodli ve vaší vzdělávací instituci, že začnete dělat studium nebo nabízet studium, které jste ještě nikdy předtím nenabízeli. Třeba jste to funkční studium pro ředitele prostě z nějakého důvodu nedělali.
A teď jste si řekli, no teď je dobrá příležitost začít funkční studium. Kde vezmete zprávu z evaluace? Žádnou zprávu z evaluace nemůžete mít. A použít zprávu z evaluace z jiného studia, třeba ze studia pedagogiky, to by byl takový formalismus. Takže pro tuto eventualitu existuje takzvaný plán evaluace studia, to je vlastně ta buňka, když budu v tom procesu úplně nahoře. To znamená, než začnete realizovat, dokonce než podáte žádost o akreditaci, tak si zkrátka vytvoříte plán evaluace studia. To je také formulář s podpořeným metodikou projektu SIPO. Ten plán, který je opravdu hodně jednoduchý, já bych ho spíš napsal takovým, popsal spíš jako takový záměr evaluovat, takový závazek k evaluaci, který však má svou strukturu, která navazuje na kritéria, tak ten přiložíte k žádosti, která směřuje k akreditační komisi. Ještě ke všemu ho nemusíte přikládat papírově, ale v databázi pro akreditace bude takový klikací formulář, dá se říct, klikací a psací. A ministerstvo školství v tom dobrém případě vám schválí akreditaci, včetně toho plánu. Vy začnete dělat vzdělávací program, budete dělat evaluaci a už budete mít to maso, když to tak řeknu, pro zprávu z evaluace za ty 3 roky, kterou přiložíte k žádosti o akreditaci, až vám ta současná vyprší. Takže když bych to měl shrnout do 2 vět, vzdělávací instituce, která realizuje dané studium při příští akreditaci nebo reakreditaci nebo prodloužení, přikládá zprávu z evaluace. Vzdělávací instituce, která studium realizuje poprvé, nemůže přikládat zprávu z evaluace, vytvoří tedy v úvozovkách pouze plán. A ještě chci podotknout jednu věc, kterou jsme zjistili díky právě i vám, pilotním organizacím, že bude potřeba udělat nějaké náběhové období, protože třeba ta změna zákona vás zastihne v polovině a vy nemáte třeba tu fázi před započetím vzdělávacího programu. Nebo jste kdysi to studium realizovali, ale bylo to třeba před 5 lety. Tam nějaké ty přechodné věci samozřejmě ještě v rámci projektu, jako nějaká doporučení k implementaci i ve spolupráci s vámi vytvoříme. Než předám slovo kolegyním, tak se jenom zeptám, nakolik je to pro vás srozumitelné, případně chcete-li k tomuhle tomu základnímu principu nějakou doplňující informaci. Soudím, že se můžeme v našem programu posunout dál. Poprosím Evu o to, co už teďka právě udělala. To znamená, že budeme sdílet něco jiného a budeme se věnovat těm modrým buňkám. To znamená zprávě z evaluace a možná i plánu, ale to už vám řeknou lépe kolegyně, kterým předávám slovo. Díky za pozornost. Děkuji moc Lubošovi Lisnerovi za přiblížení celého schématu a jeho významu a jeho fází. A my se teď přemostíme na ukázky dobře vyplněné evaluační zprávy, jak by to mohlo vypadat, a přiblíží nám to Saša Dobrovolná a Marta Břehovská. Děkuji a máte slovo. Tak já bych jako první zareagovala ještě tady na otázku v chatu. Pokud to dobře chápu, bude to pouze přílohou žádosti. Ano, bude to přílohou žádosti, bude to povinnou součástí a přílohou žádosti. A ten technický způsob, jak to bude fungovat, protože vlastně my vám tady teďka budeme ukazovat bordovské dokumenty, které byly vytvořeny pro ten proces evaluace, ale bude vytvořen elektronický systém, do kterého přímo tu zprávu z evaluace budete psát, nebo ten plán evaluace budete psát. Takže ano, porozuměla jste tomu správně.
Tak my vám chceme tady s kolegyní Martou Břehovskou představit to, k čemu se vlastně směřuje celý ten dnešní den, a to je zpráva z evaluace vzdělávacího programu. My jsme si zvolili zprávu, nezvolili jsme si teda plán evaluace, protože nám připadá, že na té zprávě je to lépe představitelné, všechno to, co v rámci toho příběhu té evaluace se děje, tak jak o tom mluvil Luboš. A jak vidíte, ta zpráva z evaluace tak má na začátku nějaké identifikační údaje. V rámci toho elektronického systému bude teda přiřazena k té žádosti o akreditaci, takže tam součástí je rozhodně, že to je přiřazené k určité organizaci. A taky vlastně se přiřazujete k určitému typu studia, které má u sebe nějaký standard. Jo? My, Marti, budeme mít zprávu, k jakému vzdělávacímu programu. Je to teda informační a komunikační technologie, koordinace, je to tak? Ano, je to dobrý den, zdravím všechny. V projektu mám na starosti tvorbu vzdělávacích programů do pilotáže i po pilotáži, právě které se týkají vzdělávacích institucí a tématu evaluace. Tady vidíme zaškrtnutý ve formuláři, protože je to ve Wordu, tak jak bylo řečeno, i když to tak nebude, tak máme před sebou zprávu, kterou jsme si vybrali. Říkali jsme, že vybereme dobrou zprávu. Dobrá zpráva je, že bude dobrá na to, abychom se na ní hodně naučili. Není to zpráva, která by byla vyplněná vzorově. Je to zpráva, kde bude prostor pro diskuzi. Ukážu vám nejprve, jak ta zpráva je strukturovaná, pak půjdeme po jednotlivých částech té zprávy, tak jak je vyplněná. Je vyplněná účastníkem pilotního programu ještě v době, kdy účastníci nevěděli, jak se na to dívají hodnotitelé. A zároveň se pak podíváme, jak by se na tuto zprávu mohl dívat hodnotitel, protože ten fakt velmi ovlivnil proces poznání všech účastníků pilotního programu. Tak, jak říkala Saša, máme tady na začátek identifikační údaje, kde kromě názvu instituce a vybraného evaluovaného studia se dostáváme do její druhé části. A to je vlastně prostor, který je rozdělen podle toho příběhu, čili evaluujeme vzdělávací program ve fázi před zahájením programu. Body, které tady máme, jsou všechny korespondují s kritérii, které jste viděli před chvílí na grafu. Stejně tak v průběhu vzdělávacího programu máme podobně stanovené otázky dotazující se na to, jakým způsobem vzdělávací instituce pracuje s evaluací, stejně taky, jak pracuje na konci vzdělávacího programu a po jeho ukončení s časovým odstupem. Ke každé té fázi je možnost vybírat, zaklikávat použité nástroje, které vlastně instituce použila pro evaluaci, a potom tyto nástroje budou okomentovány, budou doplněny dalšími informacemi k tomu vlastně, jak ty nástroje, jakým způsobem byly použity, co se instituce dozvěděla z těch nástrojů, případně pokud bylo potřeba, jaká opatření naplánovala pro další realizaci vzdělávacího programu. Tak. Marti, já bych tě ještě teďka doplnila. Ještě mě napadá, že vlastně my všichni, kteří jsme součástí realizačního týmu, tak máme tu výhodu, že o těch věcech mluvíme skoro rok, a pro tu lepší představu bych ještě řekla, že vlastně to, co vidíte, tak je nějaký výstup, ale že vlastně někoho by mohlo napadnout dobře, tak zpracuju jenom tady tenhle výstup, jako to je přece jasné, tak tou metodikou se tak nebudu zabývat, protože to je jako pochopitelné. Tak bychom chtěli dodat, že
Ano, samozřejmě je to taky varianta, ale vlastně je to varianta, kterou když zvolíte, tak se vlastně ochuzujete o celou řadu těch benefitů, které by vám celý ten systém, ta metodika, ale i teda vyplnění potom té evaluační zprávy mohlo přinést, protože vlastně v té metodice je ukázáno, jak tady tahle evaluace vzdělávacího programu je propojená s evaluací celé organizace. A vlastně, aby to mělo smysl, tak by to mělo nasedat i tady na tyhle části, protože když se to bude dělat jenom bez nich, tak opravdu se může stát, že potom se z toho stane formální záležitost, nějaký papír pro papír. Takže vřele doporučujeme podívat se na to v celém tom kontextu a vnímat tady to naše představení té zprávy jenom jako jednu součást celého toho navrženého systému. Ano, děkuji za doplnění. V podstatě tak, jak vám se Sašou tu zprávu představíme, tak bychom chtěli využít možnosti, které ta zpráva dává, protože to zprávu jako výstup nevnímáme jenom jako nástroj, který vyplním, zaklikám někde něco a mám splněno. Musíme říct, že tady vlastně je možnost, aby ta organizace, fakt je to jenom formulář, ale vlastně do toho formuláře je zobrazena evaluační činnost té organizace směrem k programu jako celek. A uvidíte sami, že vlastně dá se vyplnit různými způsoby a bylo by fajn, kdyby vzdělávací instituce tohle vzali jako možnost mít v ruce nástroj, samozřejmě i s metodikou k tomu, je to návod k tomu, jakým způsobem postupovat v evaluaci a jakým způsobem postupovat při zvyšování kvality vzdělávání prostřednictvím studií a jak to tady promítnout, případně plánovat právě zvyšování té kvality. Tak. Pokud je tohle, Saši, všechno z naší strany, můžeme se začít dívat na jednotlivé části té zprávy z evaluace a se Sašou to doplníme tak, že bychom zároveň to tvrzení, které tady máme, vyplněné od účastníka pilotáže, zároveň chtěli nahlédnout do hodnotitelského checklistu, jakým způsobem vlastně s tím potom pracuje hodnotitel a jak jinak se na to může dívat, jakým způsobem to může vidět. Tak. Já bych tě doplnila, Marti, že vlastně když účastníci pilotního programu mluvili o tom, že na základě nějakých informací zpracovávali zprávu, zejména teda na základě té metodiky a na základě toho, co jsme s nimi dělali v rámci toho pilotního vzdělávacího programu, tak říkali, že kdyby vlastně tu zprávu zpracovávali na základě toho, že znají ten úhel pohledu toho hodnotitele, že by to možná udělali jinak, jo? Tak jenom to tady říkáme z toho důvodu, že proto nám přijde fajn vidět, jak se na to bude dívat ten hodnotitel a zároveň před sebou i ty jednotlivé body, které jsou v té zprávě. Tak, ano. Čili znovu máme před sebou zprávu, která byla vyplněna předtím, než účastník programu byl seznámen s pohledem hodnotitele. Čili opravdu tak, jak předpokládám, že jsme tady všichni, seznamujeme se s evaluací, seznamujeme se s metodikou z pohledu vzdělávací instituce. A z tohoto pohledu je to tedy vyplněné. Tak. Jsme tedy ve fázi před zahájením vzdělávacího programu a první otázka ve zprávě, které evaluační nástroje nebo metody jste použili pro zjišťování vzdělávacích potřeb budoucích účastníků. Tak tady jsou vybrány dva nástroje, je to tedy dotazník a rozhovor. Dotazník účastníkům a rozhovor. Dotazník byl rozeslán elektronicky přihlášeným účastníkům cca jeden týden před úvodním setkáním a rozhovor
nebyl realizován se všemi přihlášenými účastníky a neměl pevně stanovenou jednotnou strukturu. Jednalo se o doplňkový nástroj, realizovaný příležitostně s cirka 1/5 účastníků. Tak, zůstávám u jedničky, já si teďko překliknu do zprávy, do checklistu na hodnocení této zprávy. Vidíte, že identifikační údaje, tady se to shoduje. Tak, a jsme u jedničky, kdy vlastně hodnotitel, pokud se dívá na tu zprávu, se bude dívat na to očima, které hledají informaci. Pro zjišťování vzdělávacích potřeb účastníků byly využity odpovídající evaluační nástroje nebo metody. Je tam dodatek kurzívou, mohl to být dotazník účastníkům, rozhovor, test nebo jiné. A teď přemýšlí, jestli v tom kritériu 1 je to vyhovující, čili může zaškrtnout ano, nebo nestačí to, tak jak je to popsáno. A pokud nestačí, doplňuje komentář, co se mu vlastně nelíbí, proč to považuje za nedostačující. Zkusím se teď zeptat vás všech, jestli byste dali ano, případně pokud ne, tak proč ne? Než dám slovo Saše, samozřejmě. Tak. A pojďme klidně psát do chatu, ať se na tom můžeme podílet a protrénovat to všichni, protože to pro nás asi bude to nejdůležitější dneska. Takže buď napište prosím ano, anebo ne. Děkujem. Tak, Saši, protože sdílím, tak já teď nevidím do chatu, prosím. Tak, jsou tady první dvě odpovědi, zatím jsou ano. A zdravíme všechny známé. Tak, Saši, pojďme dál, jak teda to vidíme, můžu zaškrtnout ano, půjdeme dál. Ano, ano. Já kdybych se na to vlastně podívala z hlediska hodnotitele, tak bych zapřemýšlela nad tím, ještě Martě, jestli mi to kousek dáš nahoru, zapřemýšlela bych nad tím, když si čtu, že byl dán dotazník účastníkům a že byl udělán rozhovor před tím prvním setkáním, tak si říkám právě vzhledem k tomu, co jsem říkala v tom úvodu setkání, že jestli opravdu doba týden předem je dostačující pro to, aby ten lektor mohl udělat nějaké změny nebo aby se mohl připravit a případně si připravit otázky na ty dotazy nebo směřované k těm tématům, které se kterými nepočítal. Jo? Takže jo, ano, s tím, že tam rozhodně asi vidíme nějaký prostor pro to ještě vylepšení, tak abychom získali ty dotazy, abychom získali ty informace, které potřebujeme. Děkuji za doplnění. Půjdeme na dvojku. Jak jste případně přizpůsobili vzdělávací program potřebám účastníků? Jen bych tady chtěla chvilinku zůstat u definování otázek. Snažili jsme se vlastně do toho formuláře zprávy otázky nadefinovat tak, aby v sobě měly potenciál růstu a zároveň obsažený i cíl. Takže i u té jedničky, jaké evaluační nástroje jste použili pro zjišťování, čili za účelem, s cílem zjistit potřeby budoucích účastníků. Stejně tak druhá otázka je podobně formulovaná navíc. Pod některými otázkami jsou kurzívou doplňující otázky, které mohou vést pracovníka vzdělávací instituce tím směrem, jak by mohl uvažovat právě u tohoto kritéria při rozvoji kvality studia. Tak, pojďme tedy na to dál. Jak jste případně přizpůsobili vzdělávací program potřebám účastníků? Tak, a můžete se inspirovat následujícími otázkami. Jaké změny, které umožňuje akreditace,
jste udělali v naplánovaném programu vzhledem ke zjištěným vzdělávacím potřebám účastníků, například pořadí témat, poměr distanční prezenční části, metody, způsoby vzdělávání, organizační záležitosti, práce se studijními materiály. Popište konkrétní příklady. Jaké údaje jste očekávali a jaké jste obdrželi? Otázka na vhodnost voleného nástroje. No a máme tady odpověď. Akreditace programu neumožňovala změny designu kurzu a poměr mezi prezenční výukou a e-learningem. Snahou tak bylo zjistit očekávání účastníků ve vztahu k obsahu kurzu, jeho jednotlivých modulů a také k pořadí výuky modulů. Dále byly zjišťovány preference k organizaci kurzu z hlediska času, dny konání prezenční výuky a jejich frekvence. Čili máme popis, co se dělo. Na základě získaných dat byl vybrán den realizace prezenční výuky pondělí a bylo zvoleno schéma, kdy po realizaci prezenční výuky ihned následovalo 14-denní období pro splnění úkolů e-learningu vázaných k danému modulu. Dle očekávání účastníci také požadovali, aby byl obsah kurzu v maximální možné míře aktuální ve vztahu k technologickému pokroku v oblasti ICT, což vzhledem k době schválení akreditace kurzu kladlo zvýšené nároky na lektory. Tak, máme tedy popis. Otázka zněla, jak jste případně přizpůsobili vzdělávací program potřebám účastníků. Já teď překliknu do hodnotitelského formuláře, kde mám tvrzení. Vzdělávací program byl přizpůsoben potřebám účastníků, v naplánovaném programu byly učiněny změny vzhledem ke zjištěným vzdělávacím potřebám účastníků, například pořadí témat, poměr distanční prezenční části, metody a způsoby vzdělávání, organizační záležitosti, práce se studijními materiály, anebo byly v rámci evaluace obdrženy očekávané údaje, to je informace potvrdily původní nastavení vzdělávacího programu. Tak, vidíte, že i hodnotitelé mají doplňující otázky, aby věděli, na co se mají zaměřit. A pojďme se teď dostat zpátky ke dvojce. A já se tedy znovu ptám a pište prosím do chatu, jestli byste tady dali ano, nebo můžete volit ne, anebo tady je další možnost, na základě zjištěných informací to nebylo nutné. Pokud jsme došli k výsledkům, které fungují, je to v pohodě a není potřeba tady násilně nic měnit, nebo je to prostor pro změny třeba někdy později, můžu tady, ne, na základě zjištěných informací to nebylo nutné. Tak, pojďme teďko tedy do chatu. Tak a už tady máme další odpovědi, takže děkujeme všem, kteří píšete. Tak a já se zeptám, jaké tam máme odpovědi, Saši? Zatím tam máme jednu ano, jestli dobře vidím, tak ještě chvilku vás necháme. Možná nech to, Marti, ještě vidět před námi, ať... Máte to ano, máte to. Tak máme tady odpověď ne, jednu ano, jednu ne. Možná by bylo dobré k té odpovědi ne, také proč ne, nebo případně, co tam chybí, co by tam mělo být, aby tam mohlo být ano. A jestli vás můžu požádat, kdo jste napsali ne, tak jestli byste řekli, proč máte ten pocit, že ne. Pokud je to pro vás takhle v pořádku a komfortní. Samozřejmě platí pravidlo dobrovolnosti, nemohu jinak, ne se tak jmenuju, ale určitě budeme rádi za postřehy. Tak a vypadá to, že ne, že se nepřihlásí ten, kdo říkal ne, nedoplní.
Tak co myslíš, kdo ten, co psal ne, tak co mu tam mohlo nesedět, Marti? Jak to vidíš? No, tak podle mě ten komentář tady je tam snaha o zlepšení a vyhovění potřebám účastníků v tom, že tam je opravdu vyhledán ten jeden den pondělí a zároveň nastaven cyklus tak, aby po zadání e-learningu mohlo být 14 dnů, aby mohli mít účastníci čas na to se s ním seznámit k tomu modulu. Možná, že tady není, a teď jenom se domýšlím. Už nám tady přišly odpovědi, tak já ti řeknu, jo. Takže ne, nebyly provedeny zásadní změny a ne, plánujeme dopředu. Ve smyslu asi to, co bylo změněno, tak plánujeme dopředu, typu, jo? Jo, samozřejmě. Tak, to je v celku přísný pohled, Saši, teď jak to vidíš ty? Já osobně sama za sebe, pokud bych měla říct, tak já bych tady dala ano, ale nemusím samozřejmě, nemusím být ve shodě s ostatními. Já tam určitý posun vidím a snahu o řešení tam taky vidím. Saši, co ty? Jo, já s tím souhlasím. Jediné, co mě napadlo, a to si říkám, že je nějaká jako chyba naše, možná slepý úhel pohledu nebo klapky na očích tím, jak jsme to dělali dlouho. A říkám si, že vlastně u té podporné otázky, jo, jestli se udělali změny, tak vlastně je tady uvedeno ke zjištěným vzdělávacím potřebám, a jsou tady uvedené jako spíš ten průběh vzdělávání, ale že by bylo možná užitečné se bavit o tom, jestli vůbec ta vzdělávací organizace nebo ten pracovník, který zajišťuje ten vzdělávací program, tak jestli vůbec jako zjistil ty vzdělávací potřeby, což vlastně byla moje připomínka už v tom prvním bodu, že tam byl, vlastně jsem vnímala, že ten dotazník je spíš na tu organizaci vzdělávání, nikoliv na ty vzdělávací potřeby, a říkám si, že pokud vzdělávací organizace se ptá jenom na ten průběh vzdělávání nebo na to materiálně technické zabezpečení nebo tu organizaci ve smyslu, jako který den to proběhne, tak je potom těžké vyhodnotit ty vzdělávací potřeby na tom konci ve smyslu toho dopadu, o který by nám mělo jít. Tak tady si říkám, že možná by bylo pro vzdělávatele užitečnější, kdybychom tam doplnili ještě tu otázku, která by se směřovala přímo tady k tomuto. Dobrá, pojďme tedy rozseknout, jestli můžu, hodnocení, jestli ano nebo ne, jestli se ještě změnil nějaký poměr v chatu. Ne, nezměnilo se. Takže Saši, co tam dáme? Já bych dala v tomto případě ano, jo, s tím, že si říkám, že je potřeba upřesnit, jak to, co se má zjišťovat. Tak, to jsem zanesl teďko do formuláře, je to tam ve žlutém poli. Možná, Marti, teď to vypadá pro některé, že je to takhle hodně dáno na libovůli a konkrétním vnímání toho hodnotitele. A možná bychom mohli odtajnit, co se stane v případě, že ti hodnotitele nebudou takhle ve shodě, jo? Aby to nevypadalo a aby to nebyla otázka, která běží hlavou účastníkům a celou dobu jako přemýšlí, tak jak to teda je, co je správně. Tak myslím si, že můžeme v téhle chvíli říci, že v momentě, kdy vlastně ten vzdělávací program jde ke dvěma hodnotitelům a pokud je tam odlišnost v tom hodnocení, tak ten vzdělávací program nebo teda ta zpráva postupuje k supervizorovi, který má potom možnost rozhodnout. Tak ano, supervizorem je třetí hodnotitel z akreditační komise, člen akreditační komise. A vlastně pokud tam opravdu bude ne, tak je doporučeno vlastně tam, proč tam doplňují ne, to je věc, která tam vždycky bude vyplněna i právě tím hodnotitelem a supervizor potom porovnává oba dva ty výsledky, oba dva checklisty, zároveň má v ruce
tu původní zprávu a jeho rozhodnutí je vlastně to poslední rozhodnutí. A napadá mě, že je taky užitečné říct, že to neznamená konečnou, v případě, že supervizor řekne ne, ale ministerstvo nebo teda konkrétně akreditační komise požádá vzdělávací organizaci o doplnění, a tak jako se to děje teďka běžně při akreditaci vzdělávacích programů a organizace má samozřejmě možnost doplnit ty informace, doplnit ten popis, pokud to třeba není jasné, jo? Protože to, že já teďka říkám u něčeho ne, nemusí být způsobeno tím, že to ta organizace nedělá, ale možná je to třeba neuměle popsáno. A když bychom dali nějaké konkrétní dotazy, které budou směřovat k tomu, jak třeba zajistili sledování, jak třeba zjistili úroveň vzdělávacích potřeb, tak možná si paní kolegyně nebo pan kolega, kteří tvořili tu zprávu, tak řeknou, aha, vlastně toto jsem tam ještě nenapsala, u nás děláme toto a vlastně jsem si na to nespomněla, protože to dělá lektor a ví, že to může tam zahrnout. Tak, děkuji za doplnění. Můžeme jít dál tedy? Tak, pojďme na, už jsme v průběhu realizace vzdělávacího programu, takže jsme se posunuli o fázi dopředu. Trojka, které evaluační nástroje nebo metody jste použili pro zjišťování spokojenosti účastníků s organizací a realizací programu. Tak, nástroje použité, byl to rozhovor, diskuze s účastníky a rozhovor s lektorem. Tak, rozhovor, diskuze s účastníky, jednalo se o hromadnou diskuzi se všemi přítomnými účastníky před realizací každé prezenční výuky. A rozhovor s lektorem probíhal s každým lektorem před a po realizaci prezenční výuky daného modulu. Přejdu teď do toho formuláře pro hodnotitele na trojku, kde se hodnotitel má zadání pro zjišťování spokojenosti účastníků s organizací a realizací byly využity odpovídající nástroje nebo metody. Dotazník účastníkům, rozhovor, diskuze s účastníky, dotazník lektorům, rozhovor s lektorem, dotazník organizátorovi nebo jiné. Tak. A postupujeme zase stejně. Poprosím vás, abyste do chatu napsali váš názor, jestli tady je evaluační potenciál ano, ne. Pokud ne, tak zároveň poprosím o doplnění i komentáře, co vám tam chybí, co by měl autor zprávy případně ještě dopsat, doplnit. Tak jsem tady zase zpátky v té zprávě. Tak a já se dívám na chat a necháváme chvilku, abyste se na to mohli podívat. Tak objevuje se nám tady první ano. Říkám si, Marti, že my jsme moc přísné hodnotitelky. Já vím, že nejsem. máme trochu jiné oči už. Tak, zatím máme samé ano. Ano. Tak jo, máme ano. Můžeme odtajnit, jak jsme se o tom bavili my? Určitě. Dáme tedy ano. Tak. Nám vlastně přitom běželo hlavou, jak bude zajištěna objektivita těch údajů v momentě, kdy se jedná pouze u 250 hodinového, nebo ne pouze, ale u 250 hodinového kurzu pouze o rozhovory s účastníky. Říkali jsme si, jestli opravdu vždycky ten organizační pracovník, který tam bude na začátku, tak jestli položí stejné otázky, aby to bylo objektivizované, to zjišťování a jakým způsobem vlastně bude zrovna tady zjišťovat třeba ty dopady toho vzdělávání, jo? Že to mi tam vlastně jako úplně chybí. Nedovedu si představit, že bych jako pracovník, který má na starosti organizačně celé tady tohle studium, tak držela v hlavě
ty individuální posuny těch účastníků, jo? Ale možná, že je tady zase dohoda, že tohle se bude, že tomuto se bude věnovat ten lektor. Když se dívám na to, jak je oslovován ten lektor v téhle fázi, tak vidím, že to je opět rozhovor. A já osobně bych se bála toho zkreslení u sebe, jako když to komentuju z pozice sebe jako vzdělavatele, tak bych si říkala, že nejsem schopná takovou velkou šíři těch údajů a informací udržet v hlavě po celou dobu toho vzdělávacího programu. Takže pro mě by to bylo nedostatečné v tom smyslu, že bych potřebovala, aby to bylo zapsané, aby zejména vzhledem k tomu posunu těch účastníků, tak abych ty informace měla a mohla s nimi nějak nakládat. Takže za mě by to bylo nedostačující. Na druhou stranu musím říct, že když vlastně účastníci pilotáže v programu dostali jako zadání zpracovat zprávy, evaluační zprávy ze svých studií, které realizovali nebo realizují, že byli potom velmi překvapeni nebo teprve teď jim jakoby docházelo, že nemají podklady k evaluaci, protože s tím nebyli zvyklí tímto způsobem pracovat. Takže opravdu bych řekla, že v součástí toho náběhového období bude i to, že v organizacích se možná změní postup při získávání některých informací. Uh-huh. Nejenom postup, ale i kompetence, že vlastně to, abych vyhodnocovala ten posun a dopady na vzdělávání účastníka, tak vyžaduje, abych trošku rozuměl tomu obsahu, případně abych to byl schopen zadat tomu lektorovi, co má vlastně zjišťovat, jaké informace po něm chci. Tak, ano, děkuju. Takže přišla bych na čtyřku. Které evaluační nástroje nebo metody jste použili pro zjišťování aktuálního posunu účastníků v jejich kompetencích? Tak, a tady vidíme odpověď velmi jednoduchou. Aktuální posun účastníků v kompetencích jste nezjišťoval, není zatržený žádný nástroj. Tak, jenom pro doplnění, než budeme hodnotit, než se budeme bavit o tom způsobu hodnocení, tak v elektronickém systému, ve kterém tento dotazník, zpráva ve formě dotazníku, bude vlastně, do toho bude zadáváno, tak nebude možné přejít z bodu 4 do bodu 5, pokud tam nebude nic vyplněno. Takže nebude možnost nevyplnit nebo nezaškrtnout žádný nástroj nebo žádnou doplňující informaci. Tak, no a pojďme teďko tedy k hodnocení. Na čtyřce u toho hodnotitelského formuláře pro zjišťování aktuálního posunu účastníků v jejich kompetencích byly využity odpovídající evaluační nástroje a zase jsou tam vyjmenované. A teď vás zase opět poprosím, abyste do chatu psali podle vašeho názoru ano nebo ne, co tady asi zaškrtneme. Ještě znova ukazuji, jsme ve čtyřce. Co tedy máme vyplnit do hodnotitelského formuláře? A děkujeme zároveň za příspěvek, že záleží u toho rozhovoru na počtu účastníků a ochotě komunikovat v rozhovoru se mnohdy zjistí víc než v dotazníku. Ano, určitě záleží na vztahu toho organizátora, koordinátora, metodika vzdělávání s tou vzdělávací skupinou, jo, rozhodně. Tak, Saši, zeptám se, máme něco v chatu? Nemáme žádnou odpověď tady k tomuto. Jo, tak. A myslím si, že to je jasné, že prostě když to nebylo zjišťováno, tak je tam ne. Prostě nebyl použitý žádný nástroj, nezjišťovalo se to. Tak, můžeme jít dál. To dám do žlutého pole, ať je to jasné. Tak, jsme u pátého bodu.
jaké hlavní závěry vyplynuly z evaluace a jak se promítly do průběhu vzdělávacího programu. Máme pomocné otázky, bylo třeba na základě zjištěných dat z použitých nástrojů udělat nějaké změny v obsahu, to znamená formy, organizace, komunikační toky, personální zabezpečení, pokud ano, jaké, popište konkrétní příklady. Když jste se dozvěděli z informace z evaluace, jak jste s nimi dál pracovali, co jste udělali pro naplnění cílů vzdělávacího programu, kam jste směřovali se získanými informacemi z evaluačního nástroje, jak jste je zpracovali, pokud jste upravili cokoliv v programu, co to způsobilo za změnu. Tak a máme tady odpověď. Hlavním výstupem zpětné vazby od účastníků byl požadavek na výměnu jednoho z lektorů. Dle účastníků měl neadekvátní nároky na plnění úkolů a s účastníky nekomunikoval. Z hlediska organizace kurzu bylo nutné provést řadu změn v důsledku pandemie COVID, kdy byla prezenční výuka některých modulů převedena do online podoby a výuka dvou modulů byla odložena na období, kdy podmínky znovu dovolovaly prezenční výuku. Závažné informace z průběžné evaluace organizační garant kurzu vždy projednal s vedením organizace a dohodnul způsob řešení. Tak, jsme u pětky, velmi podobně zase. Z evaluace vyplynuly konkrétní závěry a tyto závěry vedly k průběžným korekcím vzdělávacího programu. Velmi podobné doplňující otázky a ptám se tedy, jestli ano, doplňujeme ano nebo ne, anebo ne, protože to nebylo nutné. Poprosím vás zase o vaše vyjádření do chatu a děkuji za něj dopředu. Tak zatím to vypadá, že jsme zde sami, anebo možná ještě účastníci čtou. Ano, už nám tady přibývají ano, ano, ano. Tak dobrá, děkuji moc, takže vyplníme ano. Tam opravdu ten posun je, snaha řešit věci. Pojďme tedy na šestku. Tak, které evaluační? A šestka nás dostala do třetí fáze, abychom věděli, kde jsme přesně. Jsme na konci vzdělávacího programu. Které evaluační nástroje nebo metody jste použili pro hodnocení úrovně dosažených kompetencí účastníků, včetně dopadu vzdělávacího programu do jejich aktuální praxe? Tak, z nástrojů vidíme, že není zaškrtnutý žádný a v doplňujících informacích dosažené kompetence se daly odhadnout v souladu s designem kurzu při závěrečných zkouškách a obhajobě závěrečné práce. Tyto výsledky ale nebyly nějak zvlášť analyzovány. Všichni účastníci byli úspěšní. Jiné evaluační nástroje využity nebyly. Tak, pojďme teďko se bavit o takto zpracovaném bodu. Podíváme se do checklistu pro hodnotitele, kde máme komentář, že pro hodnocení úrovně dosažených kompetencí účastníků, včetně dopadu programu do jejich aktuální praxe, byly využity odpovídající evaluační nástroje nebo metody. Tak ano nebo ne, pokud ne, tak komentář. Tak opět vás poprosím o vaše vyjádření do chatu. Znova odkryju. Tak máme tady ne, žádné evaluační nástroje nebyly použity. Ano. Děkujeme. A já si na druhou stranu jako hodnotitel říkám, rozhodně souhlasím s ne, ale říkám si, že ta odpověď nebo ten způsob, který ta daná organizace volí, takže má rozhodně potenciál právě v tom, co já zmiňovala paní kolegyně při té předchozí diskuzi. A to, kdyby byly nějakým způsobem zkoumány ty závěrečné zkoušky nebo teda ten výkon těch účastníků při závěrečných zkouškách a kvalita závěrečných prací podle nějakých kritérií,
Zejména teda na základě toho, čeho chtěli účastníci dosáhnout, s čím přicházeli a kam se posunuli, tak si myslím, že by tady ten potenciál byl, že to chce jenom jako doladit a myslím si, že to je pouze tím, že takovýmhle způsobem někteří vzdělavatelé ještě neuvažují, ať už z důvodu toho, že ti lidé, kteří se starají o ty vzdělávací kurzy, toho mají jako strašně moc a vlastně zabývat se každým jednotlivým kurzem pro ně není možné. Takže věříme, že ta změna toho, nebudu až tak moc řešit akreditaci dalších kurzů, soustředím se na sledování dopadu tady u těch dlouhodobých vzdělávacích programů, takže to přinese právě to ovoce, že se nad tím zamýšlet budeme. Ano, já tady vnímám, že tady je úplně zbytečné ne, protože pokud by tady byla vyplněna analýza závěrečných výstupů nebo by mohl být zaškrtnutý jiný evaluační nástroj s tím, že by bylo alespoň popsáno, jak se s tím pracovalo nějakým minimálním způsobem, tak určitě by bylo možné zde zaškrtnout potom ano. Pojďme tedy na sedmičku. Které evaluační nástroje nebo metody jste použili pro zjišťování spokojenosti účastníků s organizací a realizací programu? Tak tady máme zaškrtnuté dotazník účastníkům, který byl rozeslán elektronicky cirka jeden týden před úvodním setkáním. No. A pak tady máme rozhovor, diskuzi s účastníky. Jednalo se o hromadnou diskuzi se všemi účastníky po realizaci poslední prezenční výuky. Tak. My jsme si říkali s Martou, jestli je to taková jako drobnost, překlep, anebo jestli to vzniklo tím, že prostě to bylo ten dotazník byl brán tak jako velmi formálně a překopírovávány údaje. Pevně věříme, že to je jenom jako drobnost a nepozornost a nikoliv, že by to právě byla ta druhá varianta, ale předpokládáme, že to je teda po skončení vzdělávacího programu, jo, bezprostředně po jeho skončení. Moje hodnotitelská zkušenost mi říká, že taková ta drobnost se projeví ještě možná někde jinde dál v té vyplněné zprávě a pokud někdo vyplňuje zprávu velmi formálně, jenom jakože mám to za sebou, odškrtám to a vlastně nevyužije potenciál té zprávy jako nástroje ke zvyšování kvality, tak ono se to prostě někde ukáže. No, první kam tady už bych, já bych to taky brala teďko tak jakože ano, stalo se, došlo zřejmě ke kopírování textu a autor si neuvědomil, že tam zůstalo před úvodním setkáním. Teď ale to jsou naše úvahy. Pojďme teďko. Jsme tedy v sedmičce. Sedmička pro hodnotitele, který má na tohle přesně vycvičené oči. Tak ten má odpovědět ano nebo ne. Pro zjišťování spokojenosti účastníků s organizací a realizací programu byly využity odpovídající evaluační nástroje nebo metody. Opět jsou tady vyjmenované. Tak tady to bude možná takové rozhodování více ano ne. Pojďme to zkusit. Poprosím vás o zapsání vašeho názoru zase do chatu. Co myslíte, ano nebo ne? Tak, Saši, zeptám se, máme něco v chatu? Tak zatím nic. A už tady máme, ano, mohlo být více s přihlédnutím k okolnostem ke skupině účastníků organizaci. Děkujeme. Tak jak nad tím, Marti, jako hodnotitelka uvažuješ? No, jako hodnotitelka bych tady teď dala zřejmě ne, s tím, že bych si někam dala poznámku, že až projdu celou tu zprávu, tak se na to podívám ještě jednou, takovým tím celkovým pohledem. A máme tady další odpověď. Pokud jsem z rozhovoru vyvodila nějaké závěry, tak ano, pokud ne, tak ne. Mě vlastně k tomu rozhovoru ještě napadá jako druhá věc, se kterou se taky vlastně potkávám často v organizacích, že
Někdy jako vzdělavatele, kteří máme na starosti jeden kurz, tak máme pocit, že vlastně jako tohle všechno jako udržíme v hlavě, ty informace, a že to stačí, když to je jenom jako rozhovor a diskuze s účastníky na konci. Já za sebe bych byla pro kombinaci obou těch variant. I rozhovor, i nějaký jako písemný záznam, třeba dotazník, protože mně přijde, že kdyby to mělo být v hlavě pouze jednoho pracovníka, takže se nám můžou ztratit informace v rámci té vzdělávací organizace, jo? Že až ten kurz, když ten jeden pracovník potom odejde a převezme ten kurz třeba někdo jiný v rámci zastupitelnosti, tak znovu budeme horko těžko zhledat ty podklady tady k tomuto. Tak ráda bych jako věděla nebo doufala, že vlastně v rámci té organizace, pokud je tady uveden rozhovor, tak existují ještě nějaké jako vnitřní systémy, jak to zaznamenat, tak aby té organizaci ty informace tam zůstaly i bez toho, že je má v hlavě ten jeden pracovník. Jo? Saši, děkuji. Teď se znova zeptám, jestli teda vyplňujeme ano nebo ne, když dáš dohromady kombinaci našich vyjádření plus to, co máme v chatu, tak co tam teďko zažlutím? Tak nemáme tam uvedeno, teda co se s tím dále dělo. Pro mě by byla ideální varianta, že bych se doptala, jo, ale tuto variantu jako asi by to bylo to, co říkáš ty, jo, že bych si to zaškrkla spíš ne a přehodnotila to až v kontextu jako znovu, až se podívám na ten dotazník celý a udělám si o tom ten obrázek. Komentář k tomu ne. Já bych si ho tady zatím napsala, že tady vlastně nemám dostatek informací. Tak, nejsou tam žádné varianty, co se s tím stalo. Máme tady další připomínku. Napadá mě otázka, nebylo by vhodné vytvořit nějaký záznamový systém, například aplikace s možností porovnáním informací před, v průběhu a po? Přiznám se, že teď nevím, jak to paní Evo myslíte, jestli máte pocit, že v rámci té aplikace, do které se to bude zapisovat, že by měla být takováhle možnost? Luboši, jak ty rozumíš té otázce? Možná, že na ní za chvilku něco jako revize dokumentu ve Wordu. Tak to. Aby nám to opravilo to, když uděláme nějakou jako nelogický krok. Jo? Děkujem. Luboši? Já jsem to pochopil jako evaluační nástroj, takže jsem to pochopil jinak, který by nám rovnou vyhodnocoval jako od účastníků. Aha, tak Což je asi, což tak nebylo myšleno. Ne, nebylo. No. Jo, ale opravdu, paní Evo, máte pravdu v tom, že aby vlastně ta celková evaluace, až se na to budeme znovu dívat jako na celek, jako hodnotitele, nebo v pozici hodnotitelů na celek, tak by nám ty jednotlivé vstupy a výstupy měly spolu ladit. To znamená, na začátku bychom měli mít nějaké relevantní vstupy, které bychom porovnali s tím, co máme na konci, a pokud každá ta metoda je trošku jako jiná, tak by měly být aspoň ty metody kompatibilní. Tak, takže můžeme se posunout dál. Máme tedy odpovězenou sedmičku. Pojďme tedy na číslo 8. Jo, tak. Děkuji. Díky, paní Evo. Je tam ještě vysvětlení, jo? Ano. Děkuji. Tak, pořád jsme před dokončením vzdělávacího programu. Jaké hlavní závěry vyplynuly z evaluace a jak se promítly do budoucnosti vzdělávacího programu? Můžeme se inspirovat otázkami. Jak se promítlo vzdělávání do každodenní praxe účastníků? V čem vnímali účastníci užitečnost? Na čem jste to poznali? Na základě zjištění, co uděláte příště jinak? Co oceňovali účastníci na programu? Jaké změny doporučovali? Případně s čím nebyli spokojeni?
spokojeni a jak to ovlivnilo realizaci dalšího programu. V případě analýzy prací či zkoušek, čím si vysvětlujete, že účastníci nebyli nebo byli v prácích úspěšní a jak jste na to reagovali? Co jste změnili? Jak to ovlivnilo další podobu realizace programu? Při skvělých výsledcích, jak se to stalo, že jsou výsledky tak dobré? Co jste proto udělali? Kde jinde by to takto mohlo fungovat? Asi vnímáte, že doplňující otázky nebo inspirativní otázky opravdu provádí metodicky toho, kdo zpracovává tu zprávu celým procesem od začátku do konce a směřuje to k tomu, abyste aktivně pracovalo jak s účastníky, tak s obsahem, ne s obsahem, s organizací a se vším okolo vzdělávacího programu, kromě standardu samozřejmě. Tak odpověď máme tady. Účastníci hodnotili každý z modulů zvlášť. Z toho vyplynulo, že některé považují z hlediska využití pro praxi za okrajové až zbytečné. S těmito výstupy se bude pracovat při přípravě reakreditace kurzu. Účastníci také vyjádřili výtku, že během kurzu neměli možnost poznat přímo nějaký příklad dobré praxe. Do nové podoby kurzu bude proto snahou zařadit možnost krátkodobé stáže ve vybrané vzdělávací instituci. Výsledky hodnocení jednotlivých modulů se odvíjely od osobnosti daného lektora a jeho způsobu podání tématu. Výtka účastníků směřovala také k zastaralé podobě obsahu některých témat v e-learningu, které bude nutné do nové akreditace výrazným způsobem inovovat. Tak, a než já bych k tomu dala svůj komentář, tak vás teď zase poprosím o vyjádření, jestli ano nebo ne. A jako hodnotitel se na to díváme pohledem. Z evaluace vyplynuly konkrétní závěry. Tyto závěry se pak promítly do budoucnosti vzdělávacího programu. Váš názor ano nebo ne? Nebo to možná nebylo nutné. Poprosím zase o vaše vyjádření do chatu. Já vám zpátky nechám číst ten text, který je tam vyplněný. A máme tady už první ano. Ano. Děkujeme. Děkujeme za každé vyjádření. Tak, máme tady Marti 4x ano. Děkuji. Tak. A přibývají teda další, jo? A děkujeme, rozhodně budeme rádi za další vyjádření. A nějaký komentář, který k tomu máme, jak o tom uvažujeme nahlas. Já si říkám, že vlastně to, co považuji za hodnotu a kvalitu v rámci toho povídání bližšího, tak je, že tam je vždycky uvedena nějaký problém, který nastal, nebo nějaká věc, která se třeba nepodařila, kterou účastníci nehodnotili pozitivně, a je tam už příklad, co se s tím udělá. Kromě toho, že nerozumím úplně, jako dovedu si to představit samozřejmě, ale úplně nerozumím jako v kontextu evaluace, výsledky hodnocení jednotlivých modulů se odvíjelo od osobnosti daného lektora a jeho způsobu podání tématu a vlastně nenavazuje na to žádný komentář, co se s tím dělo nebo nedělo, tak jenom mám takovou jako v hlavě otázku a fantazii, co to vlastně jako znamená. A říkám si, jestli tohle všechno vlastně zjišťovali účastníci vzdělávací organizace pouze na základě rozhovorů, jo, tak klobouk dolů tomu, kdo se o to stará, o ten vzdělávací program, že je schopen vlastně to takhle konkrétně udržet v hlavě. Jo. Toho bych se obávala, že při šíři třeba těch, nebo té náplně mnoha těch vzdělávacích programů, tak je to těžké. Na druhou stranu, když si vzpomenu, tak zpátky někde v předešlém kritériu bylo, že uvažují o změně lektora, který nepracoval vyhovujícím způsobem, možná, že tohle a tam navrhovali řešení. Jo. Čili teďko můj komentář tady k tomu samozřejmě ano, tady to má velký potenciál. Na druhou stranu, když se dostaneme do bodu 8, tak vidíme, že určitě
přemýšlí o zvyšování kvality realizace vzdělávacího programu, ale teď mám takový dojem, že vlastně nevyužili ten potenciál v předešlých kritériích. Tak jako hodnotitel budu přemýšlet, co s tím, jo. Takže tady, ale v každém případě, tady ano. A pojďme dál. Dostáváme se na deváté a desáté kritérium, kde vidíme, že vlastně tady v této organizaci, které evaluační nástroje nebo metody jste použili pro zjišťování dopadu programu na praxi absolventů? Dotazník pro zaměstnavatele. Zatím nezjišťováno, bude použít dotazník pro absolventy. No. Tak jsme tedy s časovým odstupem po konci vzdělávacího programu. Já se jenom teď, než budeme o tom mluvit, nebo než půjdeme do diskuze, tak se zeptám na váš názor. Hodnotitel tady má kritérium pro zjišťování dopadu programu do každodenní praxe absolventů. Byly využity odpovídající evaluační nástroje nebo metody a jsou vyjmenované. Tady mě to zůstalo, to jsem asi špatně tady, nebudu vás teď ovlivňovat, to jsem asi zaškrtla předtím špatně. Tak poprosím vás o váš názor zase do chatu, jsme u devítky, tak a vidíme devítku tady, máme zaškrtnutý jeden dotazník a zatím nezjišťováno váš názor. Tak Saši, máme? Tak máte mne to zatím nezjišťováno a zatržení dotazníku pro zaměstnavatele. A připadá mi, že zaškrtli špatný dotazník, má být ten pro absolventy, ne? No, ale my máme tohle, my se domnívat nemůžeme, vidíme to, co vidíme, no. A já si vlastně dovedu představit, že byl zaškrtnutý i ten dotazník pro zaměstnavatele, protože tak, jak paní kolegyně předtím tady zmiňovala, že posílali dotazník zaměstnavatelům, tak je to možné. Jo, já jsem to vnímala tak, že zatím nezjišťováno byl použit dotazník pro zaměstnavatele, ale v budoucnu bude použit dotazník pro absolventy. A tak jsem to nějak četla já. Tak je tady uvedeno dále v komentářích, záleží, jak dlouhá doba uplynula od ukončení studia, zda se získané dovednosti mohly v praxi již uplatnit nebo ukázat. Ano, s tím rozhodně souhlasíme, že někdy to zjišťování s časovým odstupem po konci je velmi problematické. Je to problematické i z toho důvodu, že ne každý vstupuje do toho vzdělávání s tím, že i hned ty své znalosti a dovednosti, které tam získá, využije. Takže to nám může taky ta data zkreslovat, protože tak, jak třeba zmiňovali kolegyně z Vysočina Education, že do kurzu pro asistenty pedagogy dneska hodně vstupují rodiče, kteří třeba neví, jakým způsobem ty své děti, které mají specifické vzdělávací potřeby, podpořit při jejich vlastním vzdělávání, tak tam sice bychom se dozvěděli nějaké informace právě od nich, naopak tam se dá předpokládat, že ty znalosti, dovednosti využili, ale ne v kontextu té práce, jo? Protože často to využívají pro to osobní. No, tak to, to je vše, co tady máme uvedené. Marti, tak za mě říkám si, že to je vlastně nejobtížnější část té evaluace, nejobtížnější z toho důvodu, že se hodně těžko získávají do ní data a taky z toho důvodu, že není úplně běžné takto uvažovat, právě protože dobře postavit ten dotazník může být problematické. Říkám si, že když jsme měli na začátku uvedené, že neměli jsme uvedené, že by vzdělávací organizace prováděla nějakou analýzu dosavadních znalostí a dovedností, tak těžko potom může uvažovat, nebo že se vlastně jako nemá ani na co ptát potom s tím časovým odstupem, jo? Že se může ptát na to,
jako co využívají, ale jak vlastně odlišíme, co využívají z toho, co se naučili někde jinde a nebo prostě získali tou zkušeností, že něco dělají. No. Nicméně oceňuju, že aspoň ten dotazník pro zaměstnavatele je tady uveden a vnímám to, že tady je ještě potenciál pro to, aby se ten systém té evaluace v téhle oblasti nějak zlepšil. Jak to vidíš, Martin? Přiznám se, že teď mě trošinku hodní čas, protože mi oči zahlídly program. Ale máme tajný program, sleduju to taky a věřím, že to zvládneme. Tak já bych tady dala ne s komentářem, že by bylo potřeba doplnit informace, které vzešly z dotazníku od zaměstnavatele a jako celé, za chvilinku se k tomu dostaneme, jsme v procesu učení se, zpracování, evaluace, doufám, že náběhové období to vlastně všechno nám pomůže a pokud vím, tak pokud by tady byla možnost doplnit informace, tak by určitě to pomohlo té zprávě. A opravdu je to proces učení, jsme někde na cestě a dala bych tomu určitě šanci. Tak, myslím si, že už můžeš vyplnit i v tom hodnotitelském checklistu 10, protože tady vidíme všichni, že vlastně tam není uvedené nic. Jo, takže nedáme ne a dáme neuvedeny žádné informace, na základě kterých bychom mohli dát ano. Tak, tím jsme se dostali vlastně k celkovému zhodnocení té zprávy. Jsou zatím nastavené podmínky tak, že když sjedu zpátky dolů, abych tak nelítala, zpráva z interní evaluace vyhovuje podmínkám pro udělení akreditace, pokud jsou zaškrtnuta nejvýše 3 ne. A když tady je napsáno čistá ne, tak jsou to ta ne, která jsme zaškrtávali my, nejsou to ta ne, která vlastně ukazují ne na základě zjištěných informací, to nebylo nutné. Pojďme tedy do zprávy. Pokud zpráva z interní evaluace nevyhovuje, pokud je tam více než 3x zaškrtnuto ne. Pojďme tedy teďko se podívat na to, jak jsme to zpracovali, takže tady máme ano, 3x, jednou ne, jednou po druhé, po třetí, po čtvrté, po páté, je to prostě tak, že u této zprávy jsme se dostali k výsledku, že nevyhovuje, ačkoliv tam určitý potenciál zvyšování kvality vzdělávacího programu může tam být vnímán, tak pokud je to takhle, já už bych se ani nevracela k tomu, jestli ano, ne, u té jedné otázky, protože i kdybych tam dala ano, tak vlastně bych tomu nepomohla, pořád bych byla víc než 3 čistá ne. Co bych tady jako hodnotitel určitě dělala, tam, kde je ne, tam bych určitě dala komentář, co lze doložit, abych dala šanci tomu schválení po připomínkách. Tak jak si Saši říkala, že lze potom po propojení těch dvou zpráv doporučení komise by mohlo znít, že tato zpráva má potenciál evaluační, jenom je potřeba jí doupřesnit, aby mohla být akreditace udělena. Tak. To je k té zprávě, k tomu hodnocení pro tento okamžik všechno. Možná se ještě zeptáme, jestli máte někdo další otázky nebo potřebujete se ještě něco doptat nebo něco není jasného. Marti, nevím, jestli zreagovala teďka na tuhle připomínku, v jakém počtu jsou tolerována ne s výhradou. Já si myslím, že ne s výhradou tam ani není možné udělit, že? Jak jsem to tak pochopila, že prostě... To ne na základě zjištěných informací, to nebylo nutné, tam limit není. Protože ta instituce s tím pracuje, pokud to není nutné, tak to tam je, řekla bych, v tom procesu evaluace se postupuje a je popisováno, jakým způsobem a pokud jsou někde na nějaké cestě a ví, že teď pro tento okamžik není potřeba, protože jsou výsledky třeba výborné, tak nebo
ten daný okamžik je to přesně tak, jak má být, tak tady ne na základě zjištěných informací není limitováno. Mm-hmm. Taky děkujeme za dotaz. Ano. Tak a od nás je to asi teďka, Marti, v téhle chvíli všechno, takže předáváme slovo panu Janatovi a děkujeme všem za pozornost. Doufáme, že z toho nemáte plnou hlavu a pokud ano, tak nebojte se, v tom odpoledním programu rozhodně je příležitost se k tomu znovu vrátit a máme ten program takto připraven, že se k tomu chceme znovu vrátit a prodiskutovat, odpovědět na otázky, nějak vyloučit vaše obavy, které z toho teďka třeba můžete mít. Tak, teď už vidím do chatu, paní Eva Talomy dává čisté ne. No, ano, tak. Výborně, děkuji mnohokrát. Já si doufám, že ne nám. Ne, určitě ne. Tak děkuji mnohokrát Martě Břehovské a Saše Dobrovolné za to podrobné průvodcovství tou dobře vyplněnou evaluační zprávou, jak by mohla vypadat a i tím zamýšlením se právě z toho úhlu pohledu hodnotitelů, což si myslím bylo pro vás jako účastníky a aktéry té evaluace zajímavé. Máme před sebou polední pauzu, ještě než na ní vyrazíme, tak bych chtěl už několikrát anoncovaný workshop ještě přiblížit. To, co jste teď dopoledne zachytili, co bylo zmíněno, tak právě bude předmětem workshopu, jeho obsahem. Budete moct jít do hloubky, prodiskutovat různé otázky, podívat se na úhly pohledu, nazdílet vaši dobrou praxi a zkušenosti, takže opravdu vás zvu na tu klíčovou odpolední část a budeme se těšit ve 13 hodin po obědě. A k tomu už jenom chci popřát dobrou chuť. Děkujeme a ve 13 hodin na viděnou. Dámy a pánové, hezké dobré odpoledne. Vítejte po polední pauze. Věřím, že jste plni energie a i naším cílem té části, která bude následovat, je vám dodat další energii. Jsme u workshopu. Malinké vysvětlení. Ve workshopu se rozdělíme na tři skupiny. Prosím, v jejich označení berte jenom čistě za rozlišovací. Ve skupině A bude Luboš Lisner moderátor, zapisovatelka bude Monika Šimonová, ve skupině B Saša Dobrovolná a Daniel Janata bude zapisovatel. Ve skupině C bude moderátor Marta Břehovská a zapisovatel Jitka Brabcová. Systém nás automaticky rozdělí do těchto skupin, takže za chviličku se tam odstneme a ve skupinách dostanete odkaz, abyste mohli sledovat, co se děje, protože pro prostředí, aby se nám lépe diskutovalo, je připraveno Miro, ve kterém uvidíte zaznamenávané své reakce a budete moci si prohlížet to, co se děje, o čem je řeč, na co upozorňujete a celý ten záznam mít takhle na očích. Takže to chci jenom doporučit, využít tohoto odkazu, který dostanete od zapisovatele. Samozřejmě můžete sledovat i sdílenou obrazovku, ale tam nebudete moc zoomovat a prohlížet si třeba jednotlivé fáze nebo nějaká dílčí kritéria, která vás zaujmou. Po té 50-minutové spolupráci ve skupinách se opět sejdeme a poprosíme moderátory skupin o takové shrnutí toho, co se dělo, o čem jste diskutovali. Já bych promítl vždycky tu obrazovku, kterou máte jako skupina k dispozici a věřím, že všechno proběhne úplně v pořádku. Tak doufám, že jsem na nic nezapomněl, čili skupina A, B, C. Rozlišování je samozřejmě čistě orientační a můžeme se do toho pustit a poprosím Evu, kdyby nás do skupin rozdělila. Díky moc. Děkuji za spolupráci ve skupinách, všem, kteří jste se zapojovali, samozřejmě hlavně našim moderátorům, jejíž role byla klíčová a nelehká, můžeme to takto říct. A my bychom se pustili v tuhle chvíli do rekapitulace, to znamená, podívali bychom se na jednotlivé skupiny,
na přehled toho, o čem si povídali, co je zaujalo, co vnímali za prioritní. A já se pokusím to ještě podpořit naše moderátory tím, že nasdílím obrazovku toho Mira, kam si psali poznámky, aby to ostatní mohli vidět a mohli s tím pracovat v celém auditoriu. Tak my jsme na to šli jinak, Danieli. Ještě jinak, dobře, ano. Ano, my jsme na to šli jinak, my jsme byli na začátku a já to okomentuju. Dobře, čili takže, nemám sdílet, chápu to. Takže ano, přesně tak, bez Mira. Dobře. Kreativní umělci, skupina umělci. Byla to, jasně. Já jsem vám do toho skočil, Danieli, možná jsem vám něco usek. V pořádku, to je úplně všechno, děkuju, chtěl jsem předat slovo, díky. Jasně, dobře, tak já se omlouvám, že jsem takhle do toho vlítnul. U mě se sešla skupinka a byl to vlastně záměr, že se u mě sešla skupinka z pracovníků Národního pedagogického institutu, kteří vlastně nejsou součástí pilotáže. To znamená, dneska ten systém viděli poprvé, neznají metodiku, to znamená, že já jsem vlastně nabíral takovou čistou zpětnou vazbu od čistých lidí, jo, když to tak řeknu, což neznamená, že by nevěděli, co je evaluace. Naopak, mají s tím velké zkušenosti, ale nebyli ještě v tom systému nikdy, jak je pojata teďka evaluace z Národního pedagogického institutu. Takže jsme vlastně nedělali Miro a ptal jsem se, jak ten systém vůbec, který dopoledne viděli, na ně působí, co by tam případně doplnili, jaké na první dobrou vidí třeba limity nebo úskalí. A co asi není žádné překvapení, že jsme se bavili o tom, jak zjišťovat ty dopady, zejména po absolvování vzdělávacího programu. Ale k tomu se dostanu. Takže jaké tam byly náměty? Doufám, že na nic nezapomenu. Pokud má nějaké studium standard, tak je potřeba se zkrátka zaměřit na, a to teďka replikuju, jo? Tak je potřeba se zaměřit na výsledky učení. I u té evaluace, například na to, zdali závěrečná zkouška nebo závěrečná práce skutečně má nějakou souvislost se standardem toho studia, respektive s jeho jádrovými částmi. Jo, třeba bylo zmíněno, že třeba u studia pedagogiky nebo asistenta asi nebude ta jádrová část dějiny pedagogiky nebo tak. Zkrátka zaměřit se na ty klíčové části. Pokud to standard, jeho současná podoba nedovoluje, tak zkrátka na cíle toho vzdělávacího programu. A vůbec evaluace i toho evaluačního nástroje. To znamená, jestli tím evaluačním nástrojem skutečně zjišťujeme to, co je v tom vzdělávacím programu zásadní. Takže to je taková meta-evaluace nebo evaluace na druhou, když to řeknu svými slovy. No a potom samozřejmě proces učení. Taky jsem zaznamenal námět, no on ten Kirkpatrick má ještě pátou úroveň a to je dopad na tu vzdělávací instituci, která vyšle toho člověka. Tam možná třeba i jako Národní pedagogický institut bychom se na to mohli zaměřit. Hodně jsme se zabývali tou fází na konci vzdělávacího programu, kde by nemělo chybět sebehodnocení lektora také a i lektorské hodnocení výuky. Samozřejmě i ze strany účastníků, co se naučili, co jim dělalo potíže, co jim šlo dobře. K fázi s odstupem, teď fakt to říkám rychle, abych nezdržoval, fáze s odstupem po ukončení vzdělávacího programu, tam může být zajímavé. Pardon. Tam může být zajímavé, že ti účastníci toho vzdělávacího programu, teď už bývalí, mohou s odstupem vidět jako důležité třeba něco jiného v tom vzdělávacím programu, co se naučili nebo co se nenaučili, než vyloženě, když odchází z té vzdělávací instituce. Takže i na to se dá zaměřit nějaké zjišťování nebo doptávání. Oproti tomuhle
jako jak to může být super a co z toho všechno můžeme, co z toho všechno můžeme získat. Samozřejmě tam byly i poznámky k těm limitům. To znamená, že si nedokážou představit třeba někteří zpětnou vazbu s odstupem z hlediska návratnosti a jak to z nich takzvaně dostaneme. Myslím si, že tady kolegyně dali podobnou zpětnou vazbu, jakou jsme vlastně slýchávali od začátku, jak to vlastně uděláme. Co kolegyně oceňovali posloupnost těch čtyř fází, že to má logiku, je to fajn a dalo by se tam dát teda i ten pátý, ten dopad na tu instituci. A bylo by dobré, kdyby buď v metodice, anebo alespoň v rámci organizace, když jede víc vzdělávání vedle sebe najednou, se třeba sjednotily ty termíny, kdy dát nějaké zjišťování před vzdělávacím programem, jak to dělat v průběhu, na konci a třeba po tom konci. Tak, to byl další námět. Kolegyně by si přáli vzorové ukázky nějakých evaluačních dotazníků a to já jsem jim nestačil říct, že na tom se začíná pracovat. Co se týká těch evaluačních dotazníků, tak taky inspirace ze skotského vzdělávacího systému, že je fajn, když, ať už je to jakákoliv evaluační metoda, když je nadefinována tak, že to není jenom zjišťování pro evaluaci, ale že zpětně motivuje k profesnímu růstu. To znamená, že třeba ty otázky nebo ten způsob doptávání se otevírá prostor k dalšímu přemýšlení toho člověka a toho člověka to potom baví a vůbec motivuje i k tomu dávat zpětnou vazbu. To znamená, že když ta zpětná vazba je nabírána takovým způsobem, že toho člověka to otevírá a on si to uvědomuje. Takže to je další věc, která může napomoci k nějaké návratnosti nebo k nějaké aktivní účasti, pravdomluvnosti, když to tak řeknu, respondentů. No a poslední, co jsem si zaznamenal, ne, že by to bylo jediné, co tam bylo řečeno, to, co jsem říkal, ale z toho základního, že by bylo fajn sdílet to, co je ještě fajn. To znamená, aby ti hodnotitelé nebyli uzavřeni jenom do sebe, ale aby terén zkrátka věděl, a to se taky chystá, kdy ta zpráva ještě splňuje, kdy ta zpráva nesplňuje a to bude vlastně záležitostí těch školení. To znamená, aby lidi měli vlastně jakousi jistotu, aby to šlo sdíleně terénem, jaká jsou ta kritéria té užitečné evaluace. Děkuji mnohokrát, tak to byla skupina A a ústy Luboše Liznera a podívejme se na skupinu B, samozřejmě čistě v rozlišovacím aspektu a já nasdílím obrazovku a poprosím Sašu Dobrovolnou o rekapitulaci. Děkuji. Tak děkuji za slovo, Dané. Vy před sebou teďka vidíte to, co padlo v rámci naší skupiny. My jsme se teda vyjadřovali k těm čtyřem otázkám, které jsme měli připraveny. Myslím si, že to je i z toho důvodu, že se nám tam sešli v rámci skupiny účastníci, kteří jsou z organizací, které se účastnili pilotáže. Takže jsem to vnímala tak, že ta obeznámenost s metodikou je větší, protože vím, že v některých organizacích, které byly účastníky té naší skupiny, tak probíhaly schůzky už v průběhu té pilotáže, že vždycky ti lidé, kteří se pilotáže účastnili, tak si potom svolali své kolegy, kolegyně a diskutovali s nimi tyhle záležitosti. Takže přikládám i tady tomuto, že nepadlo příliš mnoho otázek ve smyslu, co bychom potřebovali k zavedení systému evaluace. Je taky potěšitelné, že vlastně z toho, co už v rámci své evaluace vzdělávací instituce dělají, tak je toho hodně. Jsou to různé dotazníky, různé rozhovory
A to, o čem jsme se bavili, je, že je samozřejmě jako možné to dělat trošku jiným způsobem, nebo že to, co by mohlo pomoci, aby ty využité nástroje, které už účastníci používají, tak aby byly ještě efektivněji využity, tak případně taky nějaký jako workshop k tomu, případně sdílení dobré praxe, co se nám osvědčuje. Já si teďka říkám, Dana, jestli je to moje chyba, byla to moje chyba, že mi tady běhal čtvereček, přes který jsem neviděla úplně ty naše výstupy. Já mám možná, Luboši, teďka na tebe jednu otázku, ke které jsem vlastně dospěla, když jsme diskutovali o tom, jak to bude probíhat. A my jsme se vlastně bavili o tom, že pokud organizace má už vytvořený nějaký plán evaluace a nějaký evaluace funguje, tak že na jednu stranu ten záměr ministerstva je, že se nemusí úplně vlézat do toho námi připraveného formuláře, ale na druhou stranu mně přijde, že to odporuje tomu, že vlastně bude jeden online formulář, který asi bude hodně, nebo který prostě nebude umožňovat nějakou flexibilitu. Tak jak to vidíš? My jsme o tom mluvili s ministerstvem už kdysi tedy. A je to skutečně tak, že ministerstvo předpokládá, že 90% institucí to prostě využije, protože je to prostě skvěle navržené, že jo, to je jasné. Ale pak jsou instituce, které si to dělají trochu jinak a vědí, proč to dělají jinak. A skoro bych i možná se nestyděl říct, že jsou v tom dost napřed. A tohle by považovali třeba jako nějaký krok zpět. Takže by měla být možnost, já teďka nevím jak technicky, ale určitě dodat zprávu z evaluace jiným způsobem. A hodnotitel bude identifikovat, jestli tam minimálně jsou odpovědi na ty položky z toho základního schématu té zprávy. Protože ta zpráva je vlastně založená na těch kritériích té dobré evaluace. Takže pro hodnotitele to bude v tom případě vlastně složitější, ale když tam všechno identifikuje, tak on ten svůj hodnotitelský checklist už použije, akorát nepojede po struktuře té šablony. Takhle alespoň je to prozatím. A hlásí se paní Naušová a třeba mě opraví, třeba už je to jinak. Dobrý den, vůbec vás nebudu opravovat, je to přesně tak, že to, co připravuje se v rámci SIPA, by měl být jakýsi minimální standard, který by v rámci té akreditace měl být poskytnut při žádosti o akreditaci. Takže pokud některá organizace to má sofistikovanější, máte to mnohem podrobnější, jste dál, tak samozřejmě bude se hodnotit, jestli splníte tento minimální standard, tak samozřejmě nemusíte využít přesně tohoto modelu. Ale přesně to, co říkal pan kolega Lisner, myslíme si, máme za to, že většina organizací využije možnosti těchto zpráv navržených a těch plánů. Děkuju. Já taky děkuju. Tak to děkuju za dvojitou odpověď a myslím si, že to je velmi, velmi potěšující, že vlastně je tady variabilita, že na jednu stranu tam vnímám jako vysokou podporu ze strany ministerstva i ze strany projektu a na druhou stranu tam vnímám i možnost jako projevit tu vlastní kreativitu a využít to, co už máme. A toho, co už máme, tak tomu jsme se taky věnovali, mluvili jsme právě o těch dotaznících rozhovorech a to, co pro mě osobně bylo hodně, hodně inspirativní jako pro vzdělavatelku, tak vlastně příklad evaluace po skončení vzdělávacího programu s časovým odstupem a to je ukázka pravidelných setkání absolventů, které, a teď se omlouvám, pane Slazáku, a já asi zkomolím, protože si furt pamatuju SSŠ Brno a já vím, že jste vzdělávací institut Morava, ano, už jsem si vzpomněla, vím. No, pro Moravu.
Tak o kterém mluvil pan Slezák, s tím, že mluvil, že vlastně začali s klubem absolventů pro účastníky studia metodik prevence a my jsme, já sama za sebe a vnímala jsem, že i někteří účastníci naší skupiny, že oceňovali, že toho prvního setkání se účastnilo 35 osob, což považuji teda za velkou účast a že ten předpoklad je dělat ta setkání čtyřikrát ročně, účastníkům umožnit to účast zdarma a zaplatit tam pro ně lektorky nebo průvodkyně tím setkáním, které by je seznamovaly s novinkami v tom oboru. Tak to asi bylo za naši skupinu takové nejdůležitější věci, které jsem vnímala, že zazněly. Dana, nevím, jestli ještě vás něco zaujalo, co vnímáte důležité říci? Myslím, že asi všechno, děkuji. Taky děkuji. Tak my se přepneme tím pádem a děkuju Saše a my se přepneme na třetí skupinu C-čkovou a poprosím Martu Břehovskou o její nějakou zprávu z evaluace. Já děkuji za slovo. Naše skupinka, určitě v ní byli přítomní lidé ze vzdělávacích institucí, které se účastní pilotáže, takže určitě už jsme měli o čem diskutovat, jinak když se podíváme, my tady máme odpovědi na první otázku, že jsme opravdu měli hodně o čem mluvit. Pokud jsme to brali podle fází, tak vlastně navrhované nástroje a jak se s nimi pracuje, co se jimi zjišťuje a jak se s nimi dál pracuje, tak ty v podstatě byly všechny takové ty, které už zde byly vyřčené. Hodně jsme se bavili o čtvrté fázi, kde vlastně ta diskuze byla asi nejširší, především k tomu, jakým způsobem se dostat k absolventům nebo jakým způsobem se dostat k informacím právě od absolventů. A musím říct, že stejně jako na pilotáži, i tady mě dneska překvapilo, že vlastně tady bylo nejvíce nápadů, nejvíce možností a opravdu, pokud jsou, tady to vidíte sami, absolventi přicházejí na další vzdělávání nebo absolventi přicházejí stejně ale na aktualizované téma. Tam běžela, pan Vosmík nám dával informace k tomu, že vlastně se vrací neustále absolventi do dalšího vzdělávání, nebo že tam hodně funguje takovéto doporučení, když jsem účastníkem kratšího programu, pak jdu na studium, nebo opačně, když jsem na studiu, jdu do krátkodobého programu a tam potom vlastně se potkává ta vzdělávací instituce s absolventy po odstupu, po delší době a zjišťuje, jak vlastně, co jim ten program dává. Takže tady opravdu ta diskuze byla úplně nejširší. U té druhé části, ano, přesně tam dolů. Tak, hodně jsme se bavili o dotazníkách, o tom, jak pracovat, jak zjišťovat informace, které jsou relevantní, které mají opravdu vypovídající hodnotu. S tím, že jsme došli i do principu triangulace, kdy vlastně ten nástroj jeden je použit u více skupin s účelem, aby ty informace byly úplné, aby do sebe hezky zapadly a pak se s nimi dál mohlo pracovat. Velmi zajímavý příklad byl zadávání dobrovolných tvůrčích úkolů, na kterém vlastně ta vzdělávací instituce nebo v tom programu lektoři i ti odborní garanti sledují, nakolik vlastně účastníci toho programu zvládají nebo se posouvají v rozvoji svých kompetencí. To taky bylo docela inspirativní. No a u třetí otázky jsme, pokud se můžeme dostat na druhou stránku toho obrázku, toho celkového, tam jsme se dostali zřejmě na základě té naší práce se zprávou k takovému
přemýšlení o tom, nakolik je vlastně objektivní přístup toho, kdo hodnotí zprávu, nakolik je ale taky objektivní přístup všech, kteří vyplní všechny ty dotazníky, všechny ty nástroje, a potom vlastně s paní Naušovou jsme se bavili, nebo paní Naušová v podstatě jakoby to rozšířila, ten pohled evaluace z jednoho programu na více běhů programu, kdy vlastně těch informací sbíráme mnohem větší šíři a vždy s účelem nebo za účelem zvyšování kvality programu, kterou může si nejvíc užívat právě účastník, a pokud je tím účastníkem učitel, tak vlastně potažmo by to mělo mít dopad až na toho žáka. Takže to bylo nejvíc, o čem jsme se tady potom bavili vlastně na závěr té naší diskuze. A to je asi tak všechno. Děkuji mnohokrát, děkuji Martě za její příspěvek a shrnutí toho, co ve skupině bylo klíčové a čím jsme prošli. Dá se říct, že v tuto chvíli jsme se dostali na úplný závěr našeho odborného panelu, pokud ještě někdo z našich aktérů nechce něco dodat, doplnit. Je prostor, možná je prostor pro účastníky položit nějakou závěrečnou otázku, nebo nezávěrečnou, ale otázku. Tak malá příležitost. A než si ji třeba sformulujete nebo připravíte, tak posílám do chatu odkaz na evaluaci, protože odborný panel o evaluaci nemůže být bez evaluace, to je naprosto pochopitelná věc. Tak vás poprosíme o reakci a vyplnění, kratičké, je to otázka několika minut. Tak dívám se, jestli se nějaká otázka neobjevuje. Pokud ne, a teď to nechci uždibnout ten čas, pokud ne, tak bych chtěl moc poděkovat všem aktérům, kteří vás dnes provázeli dnešními tématy, otázkami, moderovali, připravili ten dnešní obsah. Je to hodně jmen a hodně účastníků, nechci na někoho zapomenout, tak za to veliký dík. Samozřejmě vám, účastníkům, kteří jste věnovali svůj čas tomuto zásadnímu tématu, kvalitativnímu tématu, formujícímu tématu, tak za to moc děkujeme. A za sebe bych chtěl vám popřát samozřejmě hezký zbytek dne, ale najítí smyslu v evaluaci svého růstu, svých cílů a hledání toho, jak je naplnit, tak abyste měli samozřejmě radost a našli smysl ve své práci a toho, co děláte ve své organizaci a samozřejmě pro své studující. Tak ještě jednou děkuji za ten dnešek. Asi se můžu už definitivně rozloučit a ještě jednou děkuji všem aktérům za dnešní přispění tomu zásadnímu tématu. Hezké odpoledne.